Toto video je dlouhodobý projekt mapující cestu jednoho pouhého člověka herním průmyslem v druhém desetiletí 21. století. Není možno být v přesném vyrovnání s vaší zažitou cestou této epochy a zároveň není možné ukázat úplně všechny hry, i když by šlo jmenovat mnoho dalších. Přesto je před vámi dílo tvořené zvláštně ke koníčku, do kterého jsem vstoupil v roce 1993 na podivném deskovém počítači. Spolu se střelectvím a hudbou bych to za nic nevyměnil. Tak si to užijte. Dobrý večer, lidstvo, možná odpoledne, ráno, dopoledne a podobné časové schémata, které dne možná následují. Vítejte ve velmi chunky Redux videu. Ano, to myslím naprosto vážně, toto nebude malá pouť, na kterou vás dnes vezmu. Protože se jedná o hry, které byste si měli zahrát z let 2011 až 2020, druhá dekáda tohoto století. Co k tomu dodám je, že pokud chcete tuto ságu vidět celou, tak nezapomeňte, že jsem dělal videa z 80. let, z 90. let a z prvního desetiletí takzvaných Double Odds, nebo z Double Odds jako takových, čili 2001 až 2010. Takže jo. Dneska se vezmeme na pouť ne nezbytně těmi nejlepšími hrami, ale těmi, které byste z pohledu jak herní historie, tak samotného gameplaya, jak se vyjí zahrát, z několika zajímavých schématů tohoto desetiletí, protože jsou to roky, kdy už existoval Bohemia Gaming Cast a Tartarus Cast, takže spoustu z těch her jste už viděli tady, spoustu z těch her jste hráli. A poprvé na videu můžu říct, že jste byli všichni naživo, když tyhle ty hry existovali. A teď mi došlo, že tohle video může být na internetu hodně dlouho a taky to nebude pořád platit. Každopádně jo. Léta 2011 až 2020. Pár poznámek k samotné struktuře video. Půjde stejným stylem, půjde se rok po roku a každý rok bude mít sadu her, který jsem v náhodném počtu vybral. Ne nezbytně tak, jak vycházeli za sebou, ale tak, jak jsem je nalézal skrze svůj velmi extenzivní research, který trval většinu léta a jara 2022. Navíc tohle video jsem vám slíbil, protože jo, řeklo se, Torfold teď si udělal 2010, jakože jsi to zakončil, takže jako budeš dělat, až zakončí ten další desetiletí, jo, budu. Tady to je, tohle video je důkazem. A práce, kolik práce mi toto video zabralo? Ano. Čili pojďte si vydat na poutí. Opravdu dobrých titulů a některých dost špatných titulů, který však musíte znát a znát jejich chyby. Předem říkám, že se sem nemůžou dostat všechny hry, protože spoustu garbage jsem opustil. Ne, není tady Big Rix, pokud vím, od Sergeje Titova a podobné treasury. Není tady Road to Hell Retribution, který byste si zahrát opravdu neměli, protože nechci být na svědomí vaši následnou sebevraždu. A teď už všem komentářům konec a spustme tento masivní redax. Vítejte v dalším herním desetiletí Turfulda a jeho 130 her érou 2011 až 2020. Ano, je to zatím největší video této série, pomoc. Begin! Rok 2011. The Elder Scrolls 5. Skyrim. Já říkal jsem, že tady budou hry, které ještě doteďka hrajete, ale vzpomeňte, že 11. listopadu 2011 vyšel zatím dodnes, do roku 2022, poslední Elder Scrolls oficiální singleplayerové ságy tohle z toho Bethesda designu. Od té doby nám Todd Howard přinesl asi tu nejvíce re-releaseovanou neboli znovu vypuštěnou hru, kterou Bethesda kdy udělala. Skyrim je dneska mým. Skyrim už existuje pravděpodobně i na mobilech. Na jeho wiki stránce je, že to je na PC, PlayStation 3, Xbox 360, PlayStation 4, Xbox One, Nintendo Switch, PlayStation 5, Xbox Series XS a určitě další custom platforma, kterou si uděláte. Nesmíme samozřejmě zapomenout, že i VR verze existuje. Nicméně Skyrim, když vyšel, byla hříčka, do které jsem za velmi krátkou dobu utopil 50 hodin. A i v jeho základní 30 FPS obrazovce jsem to hrál spokojeně, protože jsem byl naladěný z 2006-kovýho Oblivionu a Skyrim samozřejmě spousta těch hodin vyplnil, i když to kouzlo už se
pomalu ztrácelo a bylo zatraceně vidět, že už není ta éra toho jejich engineu, který je brutálně zastaralý Creation Engine a jeho Garden of Eden Creation Kit jsou záležitost, který začínali na Morrowindu. Takže v podstatě to, co se vám snažím říct je, pokud si chcete zahrát Skyrim, možná není nejlepší hrát Skyrim, ale bude nejlepší pořídit si, pokud už nemáte, speciální edici na Steamu a na to nainstalovat třeba samostatnou hru Enderal, která je superiorní vůči Skyrimu, ale předem vás varuji. Combat systém této hry nezestárnul ani trochu dobře. Je hodně těžkopádný, nemá za sebou žádný dobrý feeling a obecně nemám ho rád. Skyrim mi poskytl super vzpomínky, ale dneska si říkám, že to bylo čistě tím, že jiný first person RPGčko jsem prostě nedohmatal. Portal 2. 18. dubna 2011 od designerského pera Joshua Weyera přišlo pokračování náhodné, ale opravdu inspirované puzzlové hry Portal. Portal 2 dodneška nemá svoje pokračování. Ale jeho temný humor, sarkazmus a velmi atraktivní a zajímavé pucly rezonují s hráči dodnes. Portal 2 je stále dostupný na Steamu samozřejmě a jeho platformingové a mozek rozebírající pasly si můžete zkusit kdykoliv, běžící samozřejmě na extrémně populárním Source Engineu, který pravda v posledních letech na popularnosti neustále ztrácí, protože už tam ukázal úplně všechno, čeho je schopný a nastupují samozřejmě silnější, výkonnější a pro naše stroje úspornější řešení, což je v pořádku, je to naprosto přirozené, tak funguje technologie. Nicméně Portal 2, která je skvělá záležitost a dá se hrát v dvoučleném kooperativním multiplayeru, což je věc doporučovaná, právě vyšla v tento rok 2011. A říct, že jeho recenze byly pozitivní, je podcenění. Samý 9,5, desítky, maximální skóre, kde to všude mohlo být. Ta hra je prostě zážitek pro ty tvořivější z vás, kteří chtějí vědět, jak rychle se dostanou na samotný konec. Navíc ředitel Aperture Science je sám J.K. Simmons. A robotické hlasy nenamluvá nikdo jiný než Dee Bradley Baker. Ten, kterého znáte jako jak droidy, tak klony z Clone Wars seriálu. Portal 2, přátelé. Taktéž už dneska nostalgická záležitost, která trošičku pochroumala vaši šedou kůru mozkovou. Deus Ex Human Revolution. Taktéž měsíce dubna, 23. dne roku 2011. A přátelé, tahle staříčka od Eidos Montreal, publikovaná Square Enix, který zapomněli, že jim franšíza Deus Ex patří, sakra práce, nám přinesli prequel k originálnímu Deus Ex. A o boha, jak dobrý prequel to byl. Samozřejmě místy trošičku vonky, s prakticky neexistujícím melee systémem oproti předchozímu Deus Ex, ale to nevadí. Dostáváme se do roku 2027, což je 25 let před původními událostmi Deus Ex s J.C. Dentnem. What a shame. Charismatického autistu vystřídal charismatický řecký fešák Adam Jensen a jeho nezapomenutelný voice actor Elias Touflexis, známý svými evergreeny typu I never asked for this. Tahle stahříčka, kde je opravdu hodně oranžové, vám dá pořádnou cyberpunkovou dystopii a vypráví příběh o tom, jak právě lidstvo přechází do toho pravého transhumanismu, ne že si budete stříhat péra, vy degeneráti, ale že přecházíme k biomechanickým kombinacím našeho těla, aby jsme zajistili nesmrtelnost pro naše... No a všechno se to samozřejmě posede na jednu zbraně hromadného ničení, potenciální Skynet a všechno tohle co špatného. A vy, jako bývalý důstojník SWOTu, Adam Jensen, ještě jednou, abych to připomněl, se vydáváte na vyřešení téhle z té šlamastiky. Docela mě děsí, že to bylo v roce 2011, tak dozadu, kdy vyšlo Human Revolution, protože i dneska vypadá stále dobře, i když ty postavy tam samozřejmě můžete feelovat dosti plastově. Takže ano, vizuálie mají svoje stáří, nicméně příběh, vyprávění a soundtrack jsou stále přítomny. A je to jedna z těch her, kde opravdu můžete ovlivňovat příběh dialogy. Koukám se na tu jinou cyberpunkovou hru, kde to je jenom iluze a ve skutečnosti to nic neznamená. Deus Ex Human Revolution, guys. Opravdu dobrý, měli byste to zahrát. Shogun 2 Total War. Nebo jak ho ty svině dneska přejmenovali, Total War Shogun 2. Vyšel pro PC hráče 15. března 2011 v postupných měsících na macOS a Linux. S nadhledem se na to dívám tak,
že Shogun 2 bude pravděpodobně stále nejlepší Total War, zejména v kombinaci s Darth modem, který všechno udělá lepší. Jedná se o Sengoku Jidai základu, čili 16. století Japonsko. Ale dvě rozšíření, které hra dostala, vás můžou zajímat taktéž, zejména Fall of the Samurai, který samozřejmě jedná o Satsuma povstání, který ukončilo právě éru šogunátu a představilo nám moderní Japonsko, kde si ani ven nemůžete vyjít s mečem v ruce, teda u pasu, v ruce už by to bylo lehce podezřelý. Toto pravidlo samozřejmě neplatí pro Yakuzu, která vás klidně dneska tím mečem rozseká. Rozšíření Rise of the Samurai vůbec populární není, protože je technologicky zastaralé a jedná o dávné minulosti, kdy samurajové efektivně převládli celou moc nad Japonskem. Mimochodem, demo verzi hry jste si mohli zahrát v únoru 2011 a jednalo se o bitvu o Sekigaru, což je asi právě nejznámější bitva ze Sengoku Jidai, kdy bylo takřka rozhodnuto o tom, jak bude Japonsko dále pokračovat do 17. století. Jinými slovy, pokud vám nevoní současné Total Wary, které jsou takřka všechny fantasy, mluvíme samozřejmě o Warhammerech a třeba o Three Kingdoms. Zkuste se podívat zpátky na ty historické, ty dobré. Zapomeňte na Thrones of Britannia. Nebo tu... Skoro se s tím, že to zmiňuju. Troju. A mrkněte na Shogun 2. Je tady všechno. Lučistníci, jízda, obléhací stroje, muškety. Tak, jak to má všechno v gentlemanských strategiích, kterými jsou Total War být. A multiplayer samozřejmě stále funguje. Takže co víc si přát? Shogun 2? Total War. Dead Space 2. Skoro na začátku tohoto roku. V Severní Americe 25. ledna, v EU 28. ledna 2011. A víte co, samozřejmě všichni máte pravdu, když řeknete, že Dead Space 2 není tak dobrý jako Dead Space 1. Nicméně, hear me out, jak se říká. Dead Space 2 vylepšila gameplay Dead Space 1. Už jste nebyli takový ten ožralý, mouse akcelerovaný Isaac, ale už jste fungovali jako trošičku ty third person akce. Mně upřímně nevadilo postupný přesun Dead Spaceu do trošičku akčnějšího hororu, protože nemůžete neustále opakovat ten spooky styl Dead Space 1 a očekávat, že pro lidi to bude stále jako ta prvotina. Dead Space 2 to myslím zvládla nejlíp ze všech tří titulů. Trojka, tam už si to hrál na RPGčku a byla to hra, která nám reintrodukovala mikrotransakce. A nebojte, dostaneme se k ní dneska. Dvojka mi připomíná takový ty tradičnější hororové hry, kde nepřítel je jasný a váš charakter ví, jak se s ním vypořádat, protože má za sebou předchozí zkušenosti z Dead Space 1, takže nekromorfové dostanou přes číču. Multiplayer Dead Space 2 jsem bohužel nezažil a prý to byla docela zajímavá, byť v jádru rozbitá věc. Hra konkurovala samozřejmě takovým věcím jako Call of Duty, takže není se čemu divit, že to nebylo nejpopulárnější věc na světě. Každopádně, co kritici říkali? Ano, tenkrát, když jim nezáleželo jenom o to, že se můžou vyspat s ostatníma novinářema? 8,5 až 9, jo? Dead Space 2 byl extrémně populární. A já bych vám to doporučil zahrát. Samozřejmě víme, že se nám blíží kompletní remake této série, takže až vidíte tohleto video a bude víc informací o Dead Spaceu, nebo se těšíte na původní hru od přímo designera Dead Spacea, The Callisto Protocol, tak samozřejmě zamíříte až tam. Všeho všudy však, Dead Space 2. Pretty good, pretty good. Magica. Ano, spolu s Dead Space 2 vyšla tato extrémně zábavná, bránici trhající, top-down akční kouzelná hříčka pro koop ve čtyřech hráčích. Magica od Paradoxu mimochodem a jejich vývojářů Arrowhead Game Studios. 25. ledna 2011, celosvětově. Jak vám mám popsat Magicu pro někoho, kdo jí nehrál? No představte si, že jste banda anonymních čarodějů a žijete doslova ve světě, který je parodie sám na sebe. Jak moc? Jsou tady reference na Star Trek, Star Wars, Lovecrafta, Vietnam, Warhammer, Diablo, Warcraft, severskou mytologii, asijskou mytologii, všechno v jednom. Ta hra si dělá srandu úplně ze všeho. Kdyby Monty Python dělal animovanou, kreslenou hru o čarodějích, možná by to vypadalo hodně podobně. A ano, Monty Python referencí je tam nemálo. Stejně tak jako reference jako 300 bitva u Thermopyl tam máme.
Magicka je hříčka, kterou bych vám doporučil si zahrát, jak jedničku, tak dvojku se svými buddiesky, protože nikdy víc je nebudete nesnášet, dokud si s nimi nezahrajete právě Magicku. Kde je ta hra kooperativní, ale právě tato hra, nostalgie mě zachvacuje nyní. Dala vznik výrazu co-optional, neboli ne kooperativní, ale co-optional. Neboli spolupráce není nezbytně nutná, i když hra to původně po vás chce. A nezapomeňte, Vlad rozhodně určitě není upír. Test Drive Unlimited 2. Jo, vyšel v únoru 2011. V Evropě 11. konkrétně. A tahle hříčka, kdyby vyšla taková, jaká je dneska, se samozřejmě aktuálním vizuálním balíčkem, tak by natrhala všechny forzy do prdele. Proč se to takhle děje a proč to vypadá, že i Solar Crown nebude nic moc? Já vám nedokážu říct, ale jsou v tom nějaké korporátní zvratky. Test Drive Unlimited 2, přátelé, odehrávající se na ostrově Oahu v Havaji a v Ibize ve Španělsku, je automobilová závodní a sociální hra, kde krom toho, že vlastníte opravdu velmi velký inventář rychlých automobilů, který jste si museli zasloužit a nedostáváte za každé uprdnutí ahoj Forzo, tak jste vlastnili i nemovitosti, pořádali v nich party, vozili supermodelky za kšeft, ano, ten taky možná, nevím, bylo to cenzurovaný, dělali time triály, endurancový závody kolem celých těchto zmíněných ostrovů, měli integrovaný multiplayer, honili se s policií, mimochodem, to už se dneska zapomnělo dávat do her, využívali myček na auta a takových dalších srandiček. Škoda jen, že hříčka byla relativně zabugovaná, když vyšla. Já jsem byl jen z těch šťastlivců, kterýmu se to vlastně vůbec nebugovalo a byla to vůbec první hra, na který jsem použil svůj Logitech G25 volant a sedělo to úplně supravě, včetně manuální převodovky mimochodem. Sranda je, že Test Drive Unlimited 2 byl zhruba 19. vstup do her titulovaných Test Drive a 20. má být právě nadcházející Solar Crown. Přátelé, neočekávám od něj absolutně nic, protože každý jedno hlášení o tom, jak je ta hra menší a více saturovanější, mi nezvedá naděje. Každopádně, Test Drive Unlimited 2, jestli máte možnost vyzkoušet, mrkněte na to. Vůbec to dneska nevypadá špatně. Bulletstorm, to jste nečekali, co? V skutku tahle hříčka z dílny Adriana Chmelaře, ne, není to Čech, je to Polák, kdybyste se ptali, z People Can Fly, je dneska ještě pořád relativně unikátní FPS akce, ve který mezerník nedává možnost skákat, překvapivě. Vyšla nám v únoru 22. dne 2011 a v dubnu 2017, což je verze, kterou asi chcete zkusit, pokud jste ho ještě nehráli, vyšel takzvaný Full Clip Edition, který odmítám nazývat Full Clip, ale Full Magazine Edition, v dubnu 2017 pro všechny dostupné platformy. O co jde? Střílečku, která je v jádru právě že ta střílečka, ale všechno jde o vašem stylu. Co to znamená? Musíte zabíjet stylově. Připnutím na bodáky, odkopnutím do samotných pekel, rozvalcování kanónovou koulí a tak dále a tak dále. Všechno je o tom, abyste to hráli ve stylu. A co se týče toho remasteru, máte tady jeden velký bonus a sice to, že můžete hrát za samotného Duke Nukema. Jelikož originálně Gearbox publishoval remasterovanou edici, tak se nám tam právě objevil i John St. John. Hra nebyla nejpopulárnější věcí na světě, ale i tak si u FPS fandu vysloužila svoje čestné místo a já si rozhodně myslím, že byste ji měli vyzkoušet. I třeba kvůli tomu, že byla kontroverzní, protože měla sexuální scény a tam a teď jsem vaši pozornost získal, co vy dobytci? Man of War Assault Squad. Vycházejíc 25. února 2011. Ano, to je ten původní Assault Squad, ne Assault Squad 2, nebo cokoliv, co se na náš blíží z dílny Digital Minds of 1C Company a jejich Gem Engine Drahokamu, ne, nebudu to říkat. Původním názvem v týlu vraga 2, Sturm, což je originální jméno Man of War, prostě za nepřátelskými liniemi 2, Sturm. Toto je, přátelé, základ pro ty tisíckrát modované hry, které samozřejmě mají svoji historii ještě v Soldiers Heroes of World War 2 a Faces of War, o tom víme moc dobře, ale tohle byl první Assault Squad titul. Vyšel pouze pro Microsoft Windows právě v ono datum a jeho vrchní designer byl Christian Kramer, javol. Hra už tenkrát neobsahovala pořádnou singleplayerovou kampaň, což její předchůdci měli.
A vlastně vám ani tak teďka neříkám, běžte si jít zahrát Man of War Assault Squad, ale spíš to tady dávám jako znak historie, že 25. února 2011 začala ta jízda, která nám za těch x let vyprodukovala opravdu hodně kontentu a hodně variací té hry, které hrajeme právě doteď. Mimochodem bylo to poprvé, pokud vím, co se Japonci objevili v Man of War hře, což je samo o sobě taktéž cool. Need for Speed Shift 2 Unleashed. Hra, kterou si už dneska nemůžete oficiálně pořídit, protože byla v roce 2021, posledního května, kompletně zrušena. Tuhle sem dávám z důvodu, vyšla v březnu 2011, mezi 29. a 31. podle toho, v jakém regionu jste, protože se jedná o tu polosimulátorovou, simkádovou, chcete-li říct, závodní hru od série Need for Speed od EA. Shift 1 si pamatujete asi, Shift 2 si taky pamatujete a víte, že to byla velmi velká deviace od toho, co původně Need for Speed byly čistokrevné arkádové hry. Shift a Shift 2 nás chtěli přiblížit traťovým závodům s relativně realistickým jízdním modelem, no rozhodně na poměry Need for Speed vysoce realistickým, a chtěli hráče tak trošku dostat do simulačního závodního světa, což se možná i povedlo, protože to lidi přestali hrát a šli do jiných titulů, jako já nevím, Cars nebo Assetto Corsa, to je velká otázka. Každopádně nerad bych tenhle ten titul opomenul, protože třeba na soundtracku dělali lidi jako Mick Gordon nebo Ramin Djawadi, což jsou velký jména dneska. Vizuálně hra taktéž téměř vůbec nezestárla. Skoro bych se nebál říct, že vypadá líp jak současná Forza, čím to jenom může být. A nebo taky ne, třeba to jsou jenom moje nostalgické brejličky. Pokud byste si jo chtěli Shift 2 vyzkoušet, tak samozřejmě můžete vyplout na 7 moří, kde hra stále dostupná je. A můžete si k tomu zkusit připojit právě svůj volant, pro který byla hra designována, a zajet si nějakou tu traťovku. Já si pamatuju, že to nebylo vůbec špatný. Bohužel série Need for Speed je pro mě více než mrtvá. Dragon Age 2 vyšel 8. března v Americe, 10. března v Austrálii a 11. března 2011 u nás. Toto, přátelé, není dobrá hra. Nebal bych se říct, že to je dokonce velmi špatná hra. Nicméně je to historie série Dragon Age a sequel k jednomu z nejlepších RPGček, co jsme od BioWare věděli. Čili laťka byla stanovena velmi vysoce a všichni jsme postupně byli zklamáni tím absolutně stereotypním šablonovitým kombatem, který fungoval v podstatě. Tady je první vlna, porazil si první vlnu, tady jsou posily k první vlně. Pořád po celou dobu hry, která úplně krátká nebyla. Recyklování prostředí, recyklování mechanik, méně zajímavé charaktery. V podstatě to nejlepší, co na Dragon Age 2 bylo, byl ten první původní trailer, protože hok, co si budem, byl přesunutý do Mass Effectového dialogu, takže neměl vůbec špatný hlas, jako chlapský charakter. A to je asi tak všechno pozitivní, co bych o Dragon Age 2 řekl. Na konci životního cyklu téhle z té hry se to pokusili zachránit opravdu dobrým DLCčkem, který vás dostalo mimo ten prokletý Kirkwall, ale příliš pozdě, příliš málo. Dragon Age 2 je v temné době BioWare titulu a po té době to bylo už jenom horší. Dobře, Inquisition tak špatný nebyl, ale zatraceně Dragon Age 2. Bylo to nejhorší Dragon Age, který jsme kdy měli. A obávám se, že Dreadwolf nebude o moc lepší, protože BioWare je už dávno mrtvé, zabité v temné aleji EA kulkou do hlavy ze zadu. A ano, říkám kulkou. Mám na to papíry, že to říkat můžu. Divinity 2 The Dragon Knight Saga. Ne, přátelé, toto není, opakuji, není Divinity Original Sin 1 ani 2. Ne, toto je hra, která vyšla před nimi ze světa Larian Studia, z Rivelonu, z jejich fantasy komického self-referenčního světa. Tohleto je to, jestli si nepamatujete, to third person RPGčko, kde jste byli drak, který mohl být člověk nebo drak a volně se přepínat v místech, kde to bylo povoleno. Byli jste v realmu chaosu, bojovali jste s Power Rangers. Ta hra byl neskutečný mým se skvělým soundtrackem. Ano, budiž mu země lehká, byl to Kirill Pokrovský, kdo složil hudbu k Divinity 2. A právě v roce 2011 jsme se dostali definitivní edice The Dragonite Saga, která obsahovala datadisk Flames of Vengeance.
Neironicky je tohle ten Eurojunk daleko lepší než Dragon Age 2. Obsahuje tunu humoru a referencí na fantasy světy a science fiction světy a 90s seriály. Běží mimochodem na Gamebryo engineu, což je neskutečně vtipná záležitost. A gameplayový je svižný, drtivý, zatraceně dobře se poslouchá a má velmi zábavný progression systém. Jedno obrovské varování, pokud se do Divinity 2, Ego Drakony / Dragonite Saga / Divinity 2 Developers Cut, který vyšel ještě rok po tomhle, dostanete. Obtížnost je místy extrémně neférová. Hra nepoužívá level scaling, čili když vyrazíte někam, kde ještě v rámci vašeho levelu nemáte být, jak to říct? Budou z vás dračí pečená křídelka. Ale jinak, tohle jsou ty magoři z Belgie Larian Studios v jejich nejlepším světle. Komediální fantasy, který je zároveň superhratelný. Mortal Kombat! Tak, opět mám vaši pozornost. Ano, v dubnu 2011 byl relaunchnutý jeden z nejděsivějších herních příběhů. Konzervativní politici v 90. se tuto sérii snažili zrušit. Prýže násilí nabádá děti, aby zabíjeli. Dvě hry stály v popředí první éry cancelingu gamingu v 90. Byl to Doom a Mortal Kombat a později se k ním připojilo Grand Theft Auto. A v roce 2011 jsme si znovu převyprávěli příběh Eda Boona o turnaji světů. A 2011 Mortal Kombat byl zatraceně dobrý. Vyšel krásně na PC, ukázal nám konečně X-ray vision animace. Jak to vlastně v těle vašeho oponenta vypadá, když mu dáváte ty super magické zásahy. Já osobně si myslím, že všechny Mortal Kombat, co přišly po tomhle, byly už jenom iterace. A k poslednímu titulu bych řekl ještě woukifikace tohoto žánru, který s tím nemají co dělat. Tuna gameplayových možností. 28 hratelných bojovníků. 4 z toho samozřejmě v rámci DLCček, kde naštěstí byl jenom jeden guest a to byl Freddy Krueger. Tohleto byla ta party game pro entuziasty starých grimdark příběhů s postavami jako je právě Bai-Han, Hanzo Hasashi, Raiden, Johnny Cage, Liu Kang, Kung Lao, no však vy je moc dobře znáte, pokud alespoň trošku se zajímáte o tohleto původně herní univerzum, který explodovalo do filmového, seriálového a ještě více rozšířeného herního vesmíru. Mrkněte na to. L.A. Noire, vycházející 17. května 2011. Já se místy až divím, jak málo lidi uznávají historickou kontribuci tohoto titulu od Rockstar Games. Nejenom, že se hráči poprvé v širokém spektru seznámili s FPC, Full Performance Capture technologii, která byla využita na hercích v L.A. Noire, což umožnilo hře plně zobrazit lidské emoci v pohybách obličeje, ale že jde zároveň o jedinou open world hru, kde hrajete za policistu a funguje to, kde se neskloníte k zločinu. Poválečné Los Angeles, remasterovaná verze, VR verze z roku 2017, jo, L.A. Noire má asi všechno možné. Jediné, co tomu chybí, je nějaká další hra v tomto duchu. Jasně, někdo by mohl říct, že to vyšetřování je moc simplistické, že herní postavy ty emoce, ze kterých máte odezírat, moc telegrafují, což je pravda. Ale sakra, ruku na srdce, neviděl jsem na PC jedinou dobrou noir kriminální hru, která by se takhle povedla. A ne, opravdu se nechci vracet do 90. a do FMV Adventure. Což vlastně znamená, že bych k tomu měl dodat, jak dobře napsaný scénář v LA Noire je. Je to ten dobrý Rockstar, jak si ho pamatujeme, ne ten Rockstar, co teďka plánuje GTA 6, která bude femisračka. Vážně, alespoň tu hru vyzkoušejte, možná to nebude váš šálek čaje, ten gameplay je trošičku jiný, než byste očekávali, ale stejně. Atmosféricky, soundtrackově, herecky a i gameplayově se to všechno spojuje v jeden zatraceně dobrý celek. L.A. Noire. Zaklínač 2, Vrahové králů. The Witcher 2, Assassins of Kings. Věcmin 2 za bojci Krolov. Jop, ten nám vyšel v květnu 2011 a není žádný tajemství, že Zaklínač 2 je pro mě sympatičtější hra než 3. Jenom čistě díky tomu, že tam se soustředili na konkrétní příběh s jeho konkrétními několika konci v soustředěném světě, který se moc neotvírá na rozdíl od 3.
Dvojka opět, stejně jako jednička, byl benchmark pro vaše mašiny, jestli to jsou schopné utáhnout. Vyprávění samozřejmě je na excelentní úrovni a combat systém už nebyl ta rytmická hra jako v jedničce. Čím samozřejmě neříkám, že to byla nejhorší věc na světě, ale mám radši Dark Souls level kontroly nad kombatem. Ale co si budeme povědat, kombat v žádné zaklínačské hře nebyl dobrý. Stačí se jenom podívat na konkurenci v podobných titulech. A to je asi tak všechno, co bych vám k tomu řekl. Je to sakra Zaklínač 2. Hra, která umožnila vystřelit CD Projekt Red ještě výše než byl a aby stvořil Zaklínač 3. Což je zatím jejich nejúspěšnější hra, protože to, co přišlo potom úplně úspěšný, nebylo a způsobilo to velký úpadek akcí. Možná se k tomu ještě dostaneme v tomto videu. Ach vy kluci polský, vzpomeňte se, s jakou vášní jste ty hry dělali a nelhali jste nám při marketingových materiálech. To byla tenkrát moc pěkná doba. Duke Nukem Forever. Tady budu mluvit hodně podobně jako v případě Dragon Age 2, možná, nevím. Duke nám vyšel v červnu 2011 a jednalo se o největší zklamání s tímhle s tím jménem. Manhattan Project proti tomu byl masterpiece. Hra, na kterou jsme čekali. 15 let vyšla a byla to konzoloidní halofikovaná sračka. Mizerné tempo, decharakterizace Duke'a, příšerný kombat a možnost mít v původní verzi pouze dvě zbraně u sebe? Ani nevíte, jak jsem rád, že banda moderů, co se dostala ke zdrojovému kódu 2001 verze Duke Nukem Forever, tu hru pomalu, ale jistě oživuje. Duke Nukem Forever, ten oficiální, dokonce dostal jako přízvisko jako jedna z nejhorších videoher všech dob. Já tady snad ani nechci strávit moc času k tomu. Vy z vás, co jste viděli Sivýho video, víte. Co jste viděli G-Manovo video, víte. Mimochodem, Duke Nukem Forever stále dodnes drží, i když Star Citizen by mohl něco povědat, slot v Guinnessově knize rekordů za nejdelší vývojový cyklus pro videohry. Technicky já bych řekl, že ten vývojový cyklus ještě pokračuje, protože modeři se zmocnili té původní verze a dají nám ten pravý Duke Nukem Forever, byť zastaralé vypadající, ale gameplayově rozhodně napřed odproti tomu, co ten posranej sráč Randy Sandy Pitchfork vypustil ven. Warhammer 40k Spesmeren. Konečně zase dobrá hra. Soundtrack od Chrisa Velasco a Sasha Dikitian, něco. Hříčka od Relic Entertainment, který měli čistý track record skvělých her, jako byla série Dawn of War 1 a 2, připomínám, a Company of Heroes 1 a 3, potenciálně. A rozhodně žádné jiné další hry. Přinesli nám asi tu nejlepší hru z pohledu Adeptus Astartes ve 40k univerzu. Kapitán Titus. Ano, kapitán. V záchodových prkínech známých též jako Ultramarines byl hlavním protagonistkou týhletý third person akce, která se místy smála i samotnému God of War. Největším hříchem týhletý hry bylo, že se nijak nesoustředila na svoji multiplayerovou část, která byla posléze vykradena jistou zlou hrou, která si říkala Eternal Crusade, která zemřela bolestivou smrtí, protože vývojáři byli slintové. V týhletý hříčce za bombastickýho soundtracku se podíváte na nepříliš známou planetu, dobře vymyšlenou přímo pro tuto hru, Gaia, která je Forge Worldem, kde se staví titáni. O to Imperium přijít nesmí. Orkové na to spustili svůj vág. No tak pošleme Spesmerens, aby to vyřešili. A suddenly chaos. A ten third person combat a ta brutalita, jo, to je něco, co si člověk zapamatuje a hra je snad stále dostupná na Steamu, kde si můžete trošičku vyřádit v tom. Mimochodem, víte, jak jsem zmiňoval Sašu Dikitiana? Tak ve skutečnosti byste měli používat jeho umělecké jméno, jaký správní důmeři a kvejkeři, protože to je Sonic Mayhem. A je to Němec, ne Rus, kdybyste si náhodou mysleli. A ano, Space Marine má dostat 2, které ji nedává moc šancí, protože to bude primary z bullshit. Ano, obligátně jsem tohle to řekl, protože všechno po Gathering Storm ve 40k je absolutní sračka, tečka. Říká tenhle ten boomer. Red Orchestra 2, Heroes of Stalingrad. Vyšla září 2011 mezi 13. a 16. pro nás 16.
Borci Street Fighter Interactive nám přinesli hříčku, kterou jsme s Radkem docela dosti natáčeli. Dokonce se tady i streamovala původní Heroes of Stalingrad. Přechod na Unreal Engine 3 pro Red Orchestra sérii, bylo samozřejmě to správné. Dostali jsme další hříčky v případě Rising Stormu v této sáze a dál se ve vývoji tohle z toho franchízu samozřejmě pokračovat eventuálně bude. Och, ale jaký ten feeling byl z Red Orchestra 2, když prvně byl spuštěný trailer a viděli jste updatenutou grafiku. Sice menší mapy, menší rozmanitost vozidel a více soustředěný kombat, ale zase dostali jste kampaňový režim, velmi dlouhé bitvy a zatraceně atmosférickou polosimulační záležitost pro vaše PC. Když si to dneska ještě na Steamu spustíte, tak si můžete všimnout, že ještě pořád některé Red Orchestra 2 servery běží a loajální hráči, kteří na tom strávili nebezpečně hodně času, pořád ještě jedou na třeba modovaných mapách. K tomu nemám co dodat, Red Orchestra 2 je historický krok pro tuto sérii a určitě tím zůstane. I když, co vy si pamatujete Ostfront verzi hry, tu na Unreal Engine 2, víte, že měla daleko více obsahu. Vývoj je prostě vývoj. Dark Souls. Originální verze vyšla v září roku 2011, ale my PC hráči jsme se ještě nějaký ten měsíc museli počkat. A pak zase, protože než velký Lord Durante to udělal hratelný na PC, mnoho bolesti jsme museli zažít. Každopádně, oficiálně, od Hidetaka Miyazaki a skladatele Motoi Sakurabi jsme dostali první Dark Souls titul po Demon's Souls, který ještě doteďka není na PC, Hong Kong, 22. září 2011. A jak vám Turfult v tomto maximálně dvouminutovém segmentu může povědět o tom, jak úžasný ten svět Dark Souls je? Ještě teďka pořád hraju Elden Ring, který technicky není, ale zároveň je součástí světu Dark Souls. Dark Souls je masterclass v level designu. Masterclass v charakterizaci a vyprávěním pomocí vašeho prostředí. Show, don't tell je filozofie Miyazakiho vyprávění. Někdy až moc, jeden by mohl říct. Díky téhle herní série existují celý YouTube kanály, co vysvětlují lore, ahoj vaty. Ale pak tu je jádro. Kombat, obtížnost, volitelnost dané obtížnosti ne skrze přepínač lehká, těžká, střední, ale skrze to, jakým stylem hru budete hrát. Jedny z nejlepších boss fightů z celé série jsou v Dark Souls 1. Rozhodně jedny z nejlepších lokací jsou v Dark Souls 1. A v Elden Ringu, a v Dark Souls 2, a v Dark Souls 3 a jejich DLCčkách. Jedna věc je konstantní u From Software. Když vydají Souls hru, tak víte, že v tom stvrdnete na několik desítek, v případě Elden Ringu stovek, hodin a udělá to z vás jiného člověka. Dark Souls. Ace Combat Assault Horizon. Vycházejíc 11., 13. a 14. října podle vašeho regionu roku 2011, PC hráči se museli počkat 2 roky. A nebylo to fajnové. V skutku tohoto času byl Ace Combat Assault Horizon jediný titul se jménem Ace Combat, který jste na PC mohli dostat. A všichni znalci série říkali, jak strašná hra to je a že to není vůbec Ace Combat, protože se neodehrává jejich Strange Real světě, ale v reálném světě lítáte za US Air Force, za Williama Bishopa. To moc dobře víte, protože celou hru jsem odstreamoval, protože mě baví i přes její přešlapy. Jako třeba ten dogfightový modul, což je takový improvizovaný quick time event a ty turret sekvence v dveřích vrtulníků, kterých naštěstí není moc. A samotné vrtulníkové mise, které jsou opět nic moc. Ale díky tomu, že to je stále Ace Combat v jádru, tak máte cheesy kampaň, výtečný soundtrack a prostě pocit toho akčního hrdiny ve stíhačce. Já jsem to říkal tak, Ace Combat Assault Horizon by byl nejlépe definovaný, kdybyste řekli, že to je Call of Duty, ale s letadly. Stále vám doporučuji si to zkusit, bohužel musíte vyrazit do 7 moří, už to hra není sehnatelná, protože vypršely licence na letadla, tak už to bývá. A sami řekněte, co si o Assault Horizonu myslíte, o tom Ace Combatu, který není Ace Combatem. Mě to bavilo. Ne 100% času, to je samozřejmě pravda, ale je to hrozně zajímavý pohled na alternativní verzi této herní série. Battlefield 3, vycházející mezi 25. až 28. říjnem 2011 dle regionu. Tohle je hříčka, kterou jsme na Bohemia Gaming Castu a později na Tartarus Cast s Radkem pokrývali velmi. Jako obrovský fanoušci série Battlefield jsme postupně byli
Původní betou. Extrémně naštvaní, protože operace Metro. Pak nadšení, protože Caspian Border, beta verze. Pak nadšení hlavním releasem. Pak nasraní DLCčkama. Byl to love-hate relationship celé té hry. Byl to první mainlineový Battlefield, který nebyl Bad Company, co měl singleplayerovou kampaň, která byla naprosto otřesná a možná ji někdy v budoucnosti budu streamovat. Kritizovali jsme každý jedno DLCčko, Back to Karkan, Close Quarters, Armored Kill, Aftermath a Endgame. A ke konci jsme té hry měli už plný zuby, protože se totálně odpojila od toho, co dělalo Battlefield dobrý. Nicméně, dodneška se tato hra používá jako základ pro vyvíjení Project Reality modu, nebo Reality pouze modu, založeném na platformě Venice Unleashed, která už má svoji první hratelnou verzi venku, a to je opět návrat ke kořenům, jak by se ten Battlefield měl hrát pořádně. Vzpomeňte si jen, jak EA zakázali tu hru modovat, řekli, že bychom s Frostbitem nezvládli nic dělat. Mezitím na to vzniklo tohle. Jo, Battlefield 3, mizerná kampaň, průměrný multiplayer a ta absolutně ostrašující věc, kterou dali po mnoha letech pryč, mimochodem přátelé, jménem, a teď se všichni držte svých židlí, Battle Log. Kurva, komu se líbil Battle Log? A přežil zbytečně dlouho. Tak jo, BF3. Call of Duty Modern Warfare 3, výjíždějící 8. až 23. listopada 2011. Odpad roku 2011, nepak si pamatujete na to video. Ano, naše bezmilostná kritika multiplayeru Modern Warfare 3 nenechala dlouho čekat a sklidila neskutečný hate od všech možných podlidí. V singleplayeru uzavírka příběhu Modern Warfare 3 nebyla zas tak špatná, byť ne tak zážitková jako předchozí díl, už jenom kvůli tomu, že Hans Zimmer si nezopakoval svoji roli jakožto tvůrce soundtracku. V žádném případě však soundtrack Modern Warfare 3 nebyl špatný. Ten singleplayer ovšem klopítal několika místy, protože už recykloval nápady z předchozích dvou Modern Warfareů. Ale ten čítrami porohnilý, s mizernými mapami a nevybalancovanou MP7 multiplayer byl, přátelé, trash. A hloupé děti tenkrát na nás křičeli a netušili, jak špatné to je. A přátelé, jenom takový zopakování, tohle je předtím, než byly vypuštěny hry jako Vanguard nebo Call of Duty World War 2. Jsem však rád, že se tato hříčka už na mým disku nenachází. Nebyl to dobrý Call of Duty díl, vskutku nebyl. Moje filozofie u toho dodneška zůstává, pokud si na to vzpomeneš, zahraj si single a uteč. No uvidíme, kam se Call of Duty šune s jeho znovu oživenou novou Modern Warfare sérií. Úplně optimistické výhledy taktéž nemám. Saints Row 3. Vycházejíc mezi 15. až 18. listopadem 2011 dle regionu. Přijde mi to trefné mluvit o této hře, ještě když je čerstvá rána z toho posledního absolutně korporátně neživého, bezduchého Saints Row Vogue Edition. Co jsme však měli v Saints Row the Third, tak bylo to zase trošičku více over the top než Saints Row 2. Běželo to však svižně a byla to neskutečná komedie, takové GTAčko na kreku, že? Městečko Steelport a to všechno s ním spojené. A jestli si dobře vzpomínáte, s Radkem byla právě Saints Row 3 náš prostor pro aprílové video, kde jsme se převlíkli za Spocka a kapitána Kirka z originální série Star Treku. A Radek analyzoval, Radek analyzoval. V skutku Saints Row 4, co přišla po ní, ta superhero Matrix záležitost, mě nebavila skoro vůbec, a to jsem jí dohrál úplně dokonce na 100%, protože tenkrát jsem měl ještě takový ty potřeby hry dohrávat úplně naplno. A právě Saints Row 4 mě naučila nedělat to. Trojka ovšem, nebo Saints Row 3, jak se hra stylisticky nazývá, nebyla špatná. Právě naopak, byla vlastně velmi dobrá. Zábavná, měl to příběh, měl to charaktery, komedii a hlavně nekorektní humor. Což je, hádejte, která z těchto věcí chybí tomu nejnovějšímu titulu. A, ano, ano, správná odpověď je úplně všechny. Minecraft. Ano. Po 2 letech v testovacích verzích, 18. listopadu 2011, neznámý švédský tlouštík jménem Marcus Parson, známý jako Noč, vypouští jeho family-friendly hru Minecraft. A dodneška lidi neuznávají, jaký masivní úspěch to byl. To je teprv Guinnessova kniha rekordů.
Notch je snad jediný člověk, který ukázal, že programovací jazyk Java něco umí. Alespoň na 50% dobře. 238 milionů prodaných kopilí. Téměř 140 milionů měsíčně aktivních hráčů. Kostičky prodávají. A my z naší branže pamatujeme, že Minecraft byl sázka na jistotu získat si popularitu na YouTube. Shadow of Israfel, bráchovele. Co takhle Minecrafták? Pamatuje si to jméno ještě někdo? Samozřejmě, že jo. Dělá a staví PCčka, kdybyste na něj zapomněli. A víte co? Pořád to mám nainstalovaný. Pořád, protože do té hry je nekonečno nových modů, nekonečno nových světů a nekonečno nových možností, jak ten Minecraft hrát. Oso Tartarus Cast oficiální server. Momentálně v době dělání tohle videa ve výstavbě. Protože proč ne? Tohleto je prostě hra navždy už. To už nezměníte. Ta se tak zakořenila v historii gamingu, že ji z ní nemůžete vypáčit ani stalinistickým páčidlem. Minecraft tady s náma bude, až budeme kolonizovat Jupiter. Protože to určitě magicky někdy půjde. Anyway, moving on. Sirius Sam 3 Before the First Encounter. Vypouštěn 22. listopadu 2011. No jeje, aby jsme neměli chorvatskou hru v tomhle tom seznamu, ne? Je to tak. Prequelový Sirius Sam 3 nás zavítal a jestli si pamatujete naše silvestrovské blbnutí s Radkem, vánoční blbnutí a hraní té hry, která není nijak extra dlouhá, tak moc dobře víte, zač je toho bourací kladivo. Tou dobou nejlépe vypadající a nejlépe znějící Sirius Sam nás rozesmál svým humorem, což jsme nečekali, protože jsme byli zvyklí na jejich styl toho suchého humoru. A přesto v tomhle tom egyptském prequelu jsme se smáli. Pravda, prostředí nebylo tak pěkně proměněné jako v předchozích dílech. To si budem, dvojka se mi nelíbila. First a Second Encounter byly super, dvojku jsem radši ignoroval. A trojka, ta byla zase fresh a měla opět ten art styl připomínající spíš jedničku, myšleno First a Second Encounter, než číslovanou dvojku. On to ten Sirius Sam s těma číslováním hrama má trošku flotité, už mi z toho mozek teče. Kooperativa? Ano. Arena mod? Ano. Deathmatch? Jo, pokud chcete. 100% sranda a výtlemy? Naprosto. A co si říkám, Kro tým, neboli chorvatský vývojářský tým, moc dobře ví, co udělali špatně ve čtvrtém Sirius Samu, jejich ruští kolegové udělali super datalis do čtyřky, takže uvidíme, kam se ta hra posune dál ve svém, doufám, že nekonečném životě, protože sakra, Chorvati nejsou úplně známí vývojáři her. Pojštěte to tam, ať je pátý Sirius Sam, super. Star Wars The Old Republic těsně zakončuje 2011 část tohoto videa. Vyšla 20. prosince. A ano, tohle je jedna z těch her, kterou dost možná ještě do dneška hrajete. Má za sebou 11 let své existence v době dělání tohoto videa. Neustále do ní něco vychází, spousta hráčů je samozřejmě logicky nespokojených. Není žádná sranda udržovat MMORPGčko při životě takhle dlouhou dobu. Podívejte se, v jakých troskách se nachází třeba WoWko. Nicméně Star Wars The Old Republic se snažilo vzít právě několik důležitých elementů z Knights of the Old Republic a zakomponovat to do MMOčka. Proto spousta hráčů preferuje tyto hry hrát kvůli příběhu bez té MMO části. Vývojářům to také došlo a po mnoha letech vypustili bilogii nebo trilogii, chcete-li, Fallen Empire. Není to hra, do které bych přemýšlel, že se vrátím, protože toho mám prostě na svým plátu dost. Ale občas si vzpomenu a řeknu si, sakra, pamatuju, jak jsem se na to těšil v době 2011. Pamatuju si, jak jsme to s Radkem začínali hrát. Bez tak Radek spíš šel k WoWku a já jsem to taky tu hru potom položil, protože co to je, je to WoWko navlečený do Star Wars kabátu, to se už ani říkat nedá. UIčko je nehezký, neintuitivní, je to prostě tradiční target level MMOčko a proto teďka preferuju spíš Elder Scrolls Online. Ale hej, ďábel mě vezmi, abych neuznal úspěch a kvalitu většiny obsahu Star Wars The Old Republic. A to je všechno pro 2011. Rok 2012. Mass Effect 3. 6. března 2012. Jojo, byl to velmi zajímavý čas pro ukončení snad té nejlepší science fiction RPG, no lehkého RPG, na našich monitorech. Očekávání bylo samozřejmě větší než malé.
Bohužel nějakou dobu předtím, než Mass Effect 3 zaútočil na naše poličky, byl vyzrazen konec samotné trilogie a BioWare opravdu spěšně a směšně předělali příběh, aby měli ty tři barevné konce. Toto spadlo v historii gamingu jako jeden z nejhorších konců extrémně populární a kvalitní trilogie. Dneska si samozřejmě Mass Effect 3 můžete zahrát v balíčku legendární edice, potom co si to samozřejmě opravíte několika mody, abyste odstranili cenzuru, kterou woukisti do hry naprali. Bohužel i se všemi DLCčkami jste okradeni o ten původní konec, který byl ztracen internetovými archívy, ale prej to bylo něco, skoro až skynetovský. A co teda o té samotné hře? No, multiplayer měla nejlepší ze všech třech, ale to bych nečekal, že v legendární edici vůbec bude fungovat. Kombat byl samozřejmě oproti předchozím dílům zase urychlený a zpříjemněný pro hráče. Bohužel od 2017-kové Andromedy se dalšího Mass Effectu jen tak nedočkáme, protože v době dělání videa je teprve v produkční fázi. Ale hej, Mass Effect 3 je kousek herní historie. Borderlands 2. 18. září 2012. Tahleta hříčka je vlastně zlatým benchmarkem těchto first person cel-shadovejch looter shooter stříleček od Gearboxu. Protože ruku na srdce, trojku ani zmiňovat nechci, protože je absolutní kondenzovaný trash, zejména v poli writingu a gameplay, no ten už je zrecyklovaný natolik, že i samotná odpadní jímka by se divila, co tady dělá zas. Borderlands 2 nicméně, tak jak stojí, bez milionu DLCček, co má, je relativně zábavný příběh s dobrým writeringem, s tím klasickým, až místy dětinským humorem, který vás stejně rozesměje, protože vím, jak přemýšlíte vy čuníci. Handsome Jack je jeden z nejlepších záporáků na herním světě, takže to hře rozhodně přidává, používá volumetrickou fyziku Nvidia grafických karet, má opravdu rozmanité prostředí, ale je tam neskutečně hodně filler contentu a to je důvod, proč jsem Borderlands 2 ani dokonce nevydržel dohrát, protože trpí takzvaným bloatingem, čili je toho tam zbytečně hodně a je to taktéž podpis pravidla. To, že toho máte ve hře víc, neznamená, že je hra lepší. Borderlands 1 jsem dohrál několikrát, 2 ani jednou. Nicméně benchmarkově na tom stojí 2 úplně nejlépe. Ale jenom nakonec tohoto segmentu bych dodal smrt bullet sponge nepřátelům. Far Cry 3. 29. listopad 2012. Tenkrát jsme ještě netušili, tenkrát jsme z toho byli vyplácaný, neskutečně nás to bavilo. A neměli jsme nejmenšího tušáka, že od této doby budou všechna Far Cry naprosto stejné hry a dokonce i do Assassin's Creedu se ty některé development věci budou prolínat. Michael Mando byl úžasný charakter jako Vas Montenegro. Nové herní systémy byly super zábavné, weapon modely a jejich stvarní bylo sice naprosto otřesné, ale měli jsme tady nový open world Far Cry dlouhou dobu po Far Cry 2. Ano, tenkrát byla dlouhá doba 4 roky, shut up. A já si pamatuju, jak jsem to dohrál úplně na 100%, všechny upgradey, všechny collectibly, všechny mise. A tenkrát, jelikož to bylo čerstvé, to bylo dobré. Lezení po skurvených rádiových věžích už dneska nechci ani slyšet, ale tenkrát jsem to poctivě dělal, protože ten ostrov byl skvělý, prostředí bylo skvělé a dobíjení outpostu a základny bylo skvělé. Jenom mi tam chybilo být na nějaké kompetentní straně, protože doslova jste byli Uga Buga Piráti versus Uga Buga Domorodci. Jej. Když se na to dneska dívám, po 10 letech v roce 2022, nejradši bych na celý to archipelago hodil atomovku. Ale hej, Far Cry 3, rozhodný noč do historie série Far Cry. Tak drsný zářez, že všechny Far Cry od té doby byly stejné. The Darkness 2. 7. až 10. února 2012 dle regionu. Tohle je hra, na kterou snad všichni zapomněli, ale dělal jsem na ní video a dohrál jsem ji a neskutečně jsem si ji užil. The Darkness 2, protože jednička je pouze na konzolích, je velmi specifická komiksová grimdark first person střílečka. Kdy vy jako protagonista Jackie Estacado, kterýho mimochodem mluví nikdo jiný než Brian Bloom, známý tež jako BJ Blazkowicz, je posedlý démonem. Démon, který má velmi šťavnatá chapadla, který dokáže vaše nepřátele rvát vejpůl, krást jejich zbraně, umožňuje vám nadlidskou sílu, neprůstřelnost, no v té v podstatě antihrdina. Jelikož je to na základě
původní komiksové série od Marka Silvestriho, tak je úplně jasné, jak brutální to může být. A v té cel-shadové grafice a v tom velmi zajímavém singleplayerovém příběhu, který je výborně odehraný, zejména ze strany pana Briana, bych vám tohleto doporučil, pokud máte rádi grim dark first person akce s relativně lineárním příběhem, nic extra k prozkoumávání, ale zatraceně vysokou brutalitou. Dneska myslím, že ta hra zestárla ještě líp po tom, co za sebou máme Doom 2016 a Doom Eternal, takže pohledem zpět bych řekl, že The Darkness 2 byste měli zkusit. Bohužel jsme se nedočkali žádného dalšího pokračování po 10 letech a pravděpodobně se ho nedočkáme, proto vám říkám, že byste tuto hříčku měli opravdu, opravdu zkusit. Kingdoms of Amalur Reckoning. Ja, 7. až 10. února dle Legionu 2012. Tohleto je studie. Tohle je hra pro studii, přátelé. Původně plánovaný jako MMORPG, stalo se z toho singleplayerové RPG s relativně rychlým manuálním combat systémem. Ale je úžasné v té hře studovat, jak to původně bylo zamýšlené, protože jsou tam zbytky všech těch možných námětů a designů z celého vývojového pekla, kterým si hra prošla. Dneska si hru můžete zahrát, pokud máte EA Play, například zadarmo v rámci Kingdoms of Amalur Re-Reckoning. A dokonce k tomu skoro k 10. výročí hry dodali další datadisk, Fatesworn, o který vám nemůžu nic říct, protože jsem ho nehrál a, abych pravdu řekl, neplánuju. Samotnou hru jsem dohrál, když byla nová a řekněme od druhé poloviny mě začala neskutečně nudit a říkal jsem si, ať už to konečně skončí. Její pacing neboli tempo je opravdu mimo a soundtrack vás taktéž bude bavit jenom první polovinu. Přitom si to hraje na neskutečně epické high fantasy RPGčko, což se úplně nepovedlo. A dá se velmi jednoduše rozbít ta hra mimochodem. Mimochodem, pokud si vzpomínáte na tvorbu Tartarus Cast, na této hře jsem demonstroval, jak se mají dělat let's playe před 10 lety, protože tím byl český a slovenský YouTube neskutečně přesaturizovaný a i každý jeden z těch let's playů byl nudný a přesto měl 100 000 zhlédnutí. Spravedlnost na tomto světě neexistuje. Ani pro Kingdoms of Amalur. Ah! Medal of Honor Warfighter, 23. až 26. říjen 2012. Smrt značky Medal of Honor. Pamatujete si titulek toho videa, co jsem ten rok dělal? Jop. Kolik hate komentářů, hate watcherů a výhrůžek smrti jsem se tenkrát dočkal. A měl Turfu pravdu? No měl. Povězte mi, kolik značek Medal of Honor jste viděli od The Warfightera? Já vám to řeknu přesně, jednu VR hru, která není mainlineová. Above and Beyond. Ano, Warfighter oficiálně zabil jakýkoliv titul Medal of Honor. Bezkonkurenčně nejhorší hra tohoto titulu. Rozbitý AIčko, pevně zamknuté FOV, naprosto mizerný zalagovaný multiplayer s wallhacky, cheaty a auto-aimem na PC. 4-hodinová singleplayerová kampaň, která vás neustále vede za ruku. Musíte neustále breachovat dveře před definovanými animacemi, proto se hře říkalo i Doorfighter. Totální absence jakékoliv pořádné customizace, jenom vybírání mezi presety. Pošpinění názvu speciálních jednotek jako Navy Seals, SAS a Grom. A vy co si pamatujete ten multiplayer, kdy jste se mohli na férovku spávnout třeba bez zbraně a běhat jako volavka? Jo. Víte, jak jsem tenkrát říkal, že Frostbite opravdu není dobrý FPS engine? Platí doteď. Proč myslíte, že víc a víc lidí z toho engine utíká? Trvalo jim jenom 10 let, než jim to došlo. Ale ne, já zase musel sežrat všechny hejty a výhrušky, protože jsem do toho jenom tak trošičku viděl. Je krásný se teďka po 10 letech podívat, že jsem měl kurva pravdu. A to stačí se v tom průmyslu jenom pohybovat. Ach jaj, Medal of Honor Warfighter, přátelé, nehrajte to, ale pokud se chcete mučit, je to dostupný na EA Play. Wargame European Escalation, 23. února 2012. Happy Times, tohle jsou Happy Times a já jsem neskutečně hrdý stále teď po 10 letech, že jsem českýmu internetu a slovenskému samozřejmě na vás nezapomínáme, představil Wargame European Escalation, protože podle mýho prověřování jsem opravdu byl první člověk, co to v našich jazycích prezentoval, protože jsem se dostal do early testovací verze hry a směl jsem z toho natáčet videa, jestli pamatujete.
A v skutku pak jsem to nazval objevem roku. A Turfult měl opět pravdu. Wargame se těšil neskutečné popularitě a pořád si myslím, že European Escalation má ten nejlepší single player ze všech. Ten hvězdičkami hodnocený single player, který končí nukleárním holokaustem u Rammsteinu. Bohužel současné Warno Warning Order nesahá po paty Escalationu. A to se tam snad během nějakého roku doplazí do počtu kontentu a kvality, co dříve měl. Po European Escalation jsme dostali Airland Battle, co přitáhl letadla, a pak Red Dragon, který přitáhl lodisky. No a pak se to začalo těžit na DLCčka, národové peky a jsme tam, kde jsme dneska. To škůrně, ale mrkněte se na Wargame European Escalation, jestli je stále dostupný na Steamu za nějaké drobáky. A doteďka je to jedna z nejlepších strategií ze studené války. Odehrávají se scénáře 1975 až 85, takže si můžete zablbnout se všemi vašimi oblíbenými Retrowave Synthwave jednotkami. Yeah! Wargame European Escalation. Error 37, teda Diablo 3. 15. května 2012. Já i Radek jsme Diablo 3 nesnášeli v jeho původní verzi. Byla to nehratelná skin suit parodie na Diablo 2. Prakticky všechno bylo horší. Vybavení, scénáře, náhodná generace, postavy, příběh, soundtrack, vyjmenujte to, trefíte to. Diablo 2 Lord of Destruction je stále do dneška pro mě král. Absolutní král ARPG her. Proto mám neustále nainstalovanou to remasterovanou verzi. Trojka naštěstí byla zachráněna ze svého pekelného, pan intended, osudu. Reaper of Souls a spousta patchů z té hry udělali něco daleko lepšího a jak jsem před rokem ukazoval, vrátil jsem se do Diablo 3, celý jsem si to znova dohrál, včetně datadisku a rozšíření, a až teď vám, přátelé, můžu bezpečně říct, že Diablo 3 dneska je opravdu dobrá, ale nesmíte zapomenout na její historii. Na to, jak se zlý Blizzard, už tenkrát zlý Blizzard, pokusil nacpat reálný aukční dům za skutečné peníze do ARPG hry. Jak servy díky slavnému Erroru 37 v den vypuštění nechodili hráčům, co chtěli hrát pouze singleplayerovou hru, ano, tohle byla předzvěst Always Online hraní. Dneska všem taková věc, kde se pousměte a řeknete, no, to už jsou dneska skoro všechny hry Always Online. Ne, protože kdybyste nakupovali na GOG a hráli old school dobrý hry, tak nemusíte být Always Online. Indeep scéna vás má pokryté. Tohle však bylo Diablo 3 z absolutní katastrofy na docela dobrou hru. Max Payne 3. 15. května 2012. Ano, stejný den jako Diablo 3. Ale na rozdíl od něj fungoval, když jste ho spustili. Max Payne 3 uzavírá Grimdark trilogii našeho selhalého detektiva, který se stal expertem na osobní ochranu. Což, pokud znáte příběh Maxe Payne 3, úplně taky nevyšlo. Sakra, tohle jsem měl streamovat, Bobby mě v tom předehnal, pravda, ale stejně bych řekl, že bych tomu mohl něco povyprávět, protože Max Payne 3 je velmi zajímavá svým zasazením brazilským, Grimdark scénářem, nebráním si servítek, což je pravděpodobně teďka právě důvod, proč se budou dělat remastery původních her a nebude se dělat žádný nový scénář, protože by se křičelo. A křičet se bude pravděpodobně i o původních dvou Max Paynech, protože taktéž si nebrali servítky a byl to psychohoror, efektivně. Max Payne 3 je nejméně hodnocená ze všech tří Max Paynů, ale já stále říkám, že byste si měli zahrát, protože, no, za prvé, je to dospělý příběh, jako reálně dospělý, nepíšou to 12-letý děti ty dialogy. Max Payne je stále silný charakter. Je to neskutečně násilné a kriminální ta hříčka. A pokud jste měli té doby štěstí a zahrali jste si multiplayer, tak to bylo zajímavý. Zajímavý je slovo, který bych použil. Ne, nezbytně dobrý. Yep. Max Payne 3, aneb Old Man Goes to Brazil. Ghost Recon Future Soldier od Toma Clancyho. 22. květen 2012 až 25. květen 2012 dle regionu. Ani Future Soldier bych neoznačil jako jádrovou Ghost Recon hru. Je to v podstatě jenom taktická third person akce s nějakými technologickými vymoženostmi. Wildlands a Breakpoint jsou jenom praxprosté naznačce se vezoucí Ubisoft open world hry, který taktéž nevědí, co to je Ghost Recon. A přesto bych vám Future Soldier doporučil z těchto her nejvíce. Pokud se nemůžete dostat k původním Ghost Reconům jako Advanced Warfighter, nebo samozřejmě nejlepšímu Ghost Reconu, Island Thunder.
Ach, kež by se série vrátila ke svým kořenům. Hold musíme počkat, až někdo opravdu dodělá ten Ground Branch. Future Soldier je zajímavý tím, že můžete celou tu kampaň odehrát s Buddieskem v kooperaci. Na nejtěžší obtížnost mimochodem velmi nehratelnou kampaň. Pamatujete si, s Hoffem jsme to celý dohráli v sekventovaných dílech po epizodách. Můžete se plížit ve svým adaptivním plášti, který byl týznutý ve Wildlands, vím o tom v tom DLCčku. Můžete moc pěkně tunit kvéry v gunsmithingu, původním gunsmithingu. Půjdete proti naturbeným specnac jednotkám označených Bodark. A podíváte se všude různě po světě, což Ghost Recon hrám zatraceně chybí, cestování po světě. To, že narvete všechny podnebí na jednu mapu, neznamená, že cestujete po světě. Koukám se na vás, Wildlands a Breakpoint. Nostalgicky řešeno, ještě teď bych si to zahrál znova. Bohužel je hodně konzoloidní ta hra, takže bacha na to. Ghost Recon Future Soldier, z doby, kdy Tom Clancy ještě žil. Sins of a Solar Empire Rebellion, 12. červen 2012. Doslova definitivní edice této vesmírný real-timeový strategie. Dneska pořád jenom hrajete paradoxácky Stellaris, možná Endless Space. Kdo z vás si vzpomene na Sins of a Solar Empire, který mají naprosto skvělý modifikace jako Ascendancy, Thrones Revenge, nebo samozřejmě Star Trek totální konverzi, Sacrifice of Angels. Nejenom, že celá základní Sins of a Solar Empire Rebellion je skvělá real-timeová strategie do vesmíru, její modovací komunita dokáže ten vesmír přeměnit prakticky cokoliv, co chcete. A jestli si moc dobře pamatujete na naše streamy a videa s Mikem, tak se v tom dá opravdu hodně ztratit. Nic proti Stellaris, tu hru zbožňuju a neustále se rozšiřuje, ale tato hra už je definitivní, ukončena, takže se nemusíte bát, že vám nějaký patch nebo snad velké DLC rozbije vaše uložené pozice. Proto vám bezpečně můžu právě Sins of a Solar Empire Rebellion doporučit. Samozřejmě je méně komplexnější, ale za to si tam postavíte galaxii podle vašich potřeb. A neustále se můžete dostat do kompetitivních onlineových mačů, což samozřejmě balance může být problematický. Oproti Stellaris, ale ty totální konverze jsou superiorní, protože jsou stabilní a dají se hrát třeba 20-30 hodin v kuse, ty jednotlivý mače. Mrkněte na to, byla by opravdu škoda, kdybyste zapomněli, že Rebellion existuje. Counter-Strike Global Offensive 21. srpna 2012. Jo, tohle pravděpodobně spousta z vás hraje do dneška. Counter-Strike se stal nesmrtelný, i když v 90. začínal jako mod dvou klučinů do Half-Lifeu. Kam jsme se dostali s touhletou hříčkou? Já ani nevím, co mám tady říkat, protože úplně všichni znáte Counter-Strike, takže jenom dodám to, že právě ta magořina a totální deviace od samotného jádra Counter-Strikeu se právě zjevila v srpnu 2012. Poprvé jsme mohli zahrát Global Offensive. A když si to srovnám s dnešním vypadáním té hry, kdy jsou tam ty šílený skiny, aukce o skinech, daňové podvody, podvodné hazard stránky, yep. Counter-Strike je pro svoje dobro příliš populární a příliš zvrácenou hrou dneska. Už to není o tom, jako jsme se tenkrát na 1.6 se sešli s kamarádama v kavárně a dali si 4v4 mač na Dust 2. Ne. Teď už je to jenom onlineové, anonymní, až sprosté honění statů, abyste mohli flexit nad lidma, který v životě nepotkáte v reálném životě. A nyní mě omluvte, jdu si říznout svoje přívodové kabely. Call of Duty Black Ops 2, 13. listopad 2012, celosvětově. Jo, ze všech Call of Duty, který bych na tenhle ten list chtěl prsknout, bylo Call of Duty Black Ops 2 naprosto na prvním místě. Z prach prostýho důvodu? Nejlepší strukturizace singleplayeru z historie celé série. Customizace inventáře, customizace zbraní před každou misí, dvě současně hrající éry, budoucnost a studená válka, nejlepší záporácký charakter Raula Menendeze a kladěsové, jako třeba Mickey Rourke, taky nebyly úplně špatný, nemyslíte? Timeline s agentem Hudsonem a Viktorem Reznovem pokračoval dále. Jo, tohle to bylo přesně to, co jsme v Call of Duty chtěli. Hollywoodský scénář, skvělý honičky, robotizace, ale zároveň flashbacky do doby studené války a kombinace těch zbraní z obou světů, který jste mohli právě v singleplayeru přenášet. Samozřejmě obsazení skutečných postav, jako třeba Jonáš Savimbi nebo Manuel Noriega.
jejich rodiny si to úplně nevzali k srdci, to, že se objevili v Call of Duty Black Ops 2. Ne, trošku se s tím soudilo, víte co. Stejně se nikomu nic nestalo. Doteďka mimochodem lidi nepamatují, proč občas, když si hrajou s dronama, řvu Cordis Die. Já vám nevím, ale Black Ops 2 srát na multiplayer, ten byl vždycky trash. Měl ale ten nejlepší vibe. A Cold War, poslední Cold War, se mu prostě nepřiblížil. Sorry jako. PlanetSide 2. Původně 20. listopadu 2012 a pak se nám postupně vyvíjel. Stále dodnes, po 10 letech, neustále rozšiřující se masivní onlineová first person akce. Stále momentálně drží Guinnessovu knihu rekordů za největší počet hráčů v onlineové FPS bitvě, napočítáno na 1158 jednotek. Neoficiálně byl prej ten rekord překonaný v roce 2020, kdy to narostlo na 1283. Což je vlastně ještě lepší, protože ten původní event pro Guinnessovku byl oficiální. Ale jo, PlanetSide stále přežívá. A Ondra Němec vám pro něj připravil dokonce i video, jestli pamatujete. A já jsem tam samozřejmě v 2012. roce založil první Tark outfit, který se pak rozvětvil na Tarf a Tarex a pak se to všechno zkonsolidovalo do kombinovaných, ještě dneska hrajících hráčů. Ve své historii hra přešla od Sony Online Entertainment pod Daybreak Game Company a tu historii vlastně, pokud jste to hráli, víte, jak to přeskakovalo, měnil se launcher, měnil se prostředí a hra je takřka nerozaznatelná, samozřejmě svoji estetiku si furt drží, ale ujičkově a hratelnostně od původního 2012 konceptu. A stále je aktivní na Steamu, stále ji můžete hrát a stále se dostanete do hry, kdy se pořád aktivně hraje. A to se FPSce, která nebyla ani tolik populární, co se PlanetSide jedničky týče, musí opravdu hodně uznat. A to je všechno pro rok 2012, tady to tak horký nebylo jako 2011, nebojte, pak tu budeme mít zase čonky roky. Rok 2013. Bioshock Infinite, 26. březen 2013. Upřímně, tohle není dobrá first person akce, nepřátelé jsou trošku spongeoví, střílení je nezajímavý, zbraně nejsou nijak extra zajímavý. Tuhle hru jsme hráli z úplně jiných důvodů, krom toho, že to nosilo jméno Bioshock a Bioshock 2 byl excellent. Infinite je jedna z mála her, která dokazuje, že AIčko vašich spoluhráčů může být i k něčemu dobrý a příkladem byla právě Elizabeth tady v Bioshock Infinite jako AIčko, který vás mohlo dokonce zachránit před smrtí v téhleté hříčce, která není dlouhá na dohrání, takže jestli na to chcete skočit, není problém. Má několik velmi zajímavých DLCček, ale když se v tom začnete jako hodně hrabat, zejména v tom hlavním multiverse příběhu, tak zjistíte, že to vlastně moc smysl nedává a že tam je hodně kontrarianství a konfliktů a ta moralizace padne placatě na svůj ksicht. Ale hej, když to zahrajete poprvé a nebudete nad tím tolik přemýšlet, tak to vlastně nevadí. A trošku z jiného hrníčku, samozřejmě hra byla velmi kontroverzní v tím, jak ukazovala politiku, rasové vztahy a ideologie, takže je, i tato kontroverze v té hříčce se najde, takže mrkněte na to. Bioshock Infinite. Dead Space 3. 5. až 8. února 2013 dle regionu. Tato hra, přátelé, spustila revoluční věc v gamingu. A vůbec ne pozitivní, řekl bych, že silně, krajně negativní. A nemluvím o hře, ta mě bavila, mě i Seva, když jsme hráli v koopu a ostatní lidi, se kterými jsem hrál v koopu. Dead Space 3 jako herní základ je solidní hororová third person střílečka, už to tolik hororu není jako původní hry. Je to spíš takovej survival third person action s craftingovýma elementama a přes tohleto přejdu právě do toho hlavního problému hry. V Dead Space 3 jsme poprvé viděli, že skutečnými penězi můžeme platit za obsah singleplayerové lomeno co-op hry. Ano, mohli jste vašimi vydřenými penězi ve hře, která stojí plnou cenu ve své době, připlácet na lepší zisk z těžících robotů v Dead Space 3. Konkrétně jste mi si mohli zakupovat samotné těžící roboty, nebo tak nějak to bylo. Já do toho neinvestoval, nejsem retard. Ale vzhledem k tomu, že lidi jsou tak ovladatelní a tak líní hrát hru, kterou si koupili, tak se samozřejmě tato praxe užívá dodnes. Toto byl start
velkých nenávistných mikrotransakcí do singleplayerových her, které skutečně měnily progres. Pak si vzpomeňte, co s tím všem udělal třeba Assassin's Creed. Pryč byla doba Horse Armoru v Oblivionu, což byla jenom kosmetika. Teď už se šlo na ostří nože a z hry byly změněny navždy. Šajse. Aliens Colonial Marines. 12. února 2013. Pohleďte na jeden z největších propadáků historie gamingu. Jedna z nejvíce očekávaných her. First person akce s možností velení vaší malé skupiny mariňáků proti xenomorfům na LV-426 Aliens Univerza Jamesa Camerona. Trailery vypadaly úžasně, gameplayový vertical slash vypadal úžasně a pak jsme dostali absolutně nefunkční, příběhově rozbitou, zabugovanou, ohyzdně vypadající turboretard střílečku, kde 50% času jste nestříleli do xenomorfu, ale do lidí z Weyland Yutani. Odstreamoval jsem i celou tuhle hru s modem, který se ji snažil naprosto opravit a přesto ne úplně úspěšně. Přátelé, tohleto je odstrašující příklad, proč by si lidé neměli předobjednávat hry na základě hypu. Je to odstrašující příklad toho, jak korporace do posledního dechu lžou, aby vám představovali produkt. Peníze z tohohle šly na vývoj Borderlands, protože tohleto byla práce Gearbox Software a Segi. A bylo úplně jedno, kolikrát tu hru odložili, dopadlo to nad všechna očekávání. V tom špatném slova smyslu. Far Cry 3 Blood Dragon, 1. května 2013. Ano, jasně, Far Cry 3 tady už byla, nicméně tohleto je ukázka. Tohleto je ukázka, přátelé. V Colonial Marines byl Michael Biehn jako Hicks a podělali jeho charakter. Michael Biehn si ovšem zahrál i hlavní postavu Far Cry 3 Blood Dragon, Rexe Colta. A Blood Dragon je právě ukázka toho nejlepšího Far Cry, co kdy vzniklo. Tečka. Koncentrovaná, menší hra, napakovaná akcí s pár open world objektivama, neskutečně vysokým humorem odkazujícím na 80. léta a jejich filmografii, nabušený retrowave syntetický soundtrack a kurva Triceratops s laserem. No, technicky to nebyl Triceratops, ale ten právě Blood Dragon, ale I don't care, já si tady určuju, jaký živočišný druhy nechám žít a který ne. Tohle byl nejlepší nápad vývojářského týmu Ubisoftiáckého Far Cry developmentu za celou dobu Far Cry 3 her, která mimochodem trvá dodnes. Ano, stále čekáme, kdyby se udělal Blood Dragon 2, protože byl to ten největší úlet, který jsme si neskutečně užili. Parodie a zároveň zábava. Perfektní mix. Don't Starve. 23. duben 2013. Clay Entertainment, souborci. Tahle hříčka je snad nejunikátnější ze všech survival her, samozřejmě ve verzi Don't Starve Together i v co-opu. Je to něco, jako kdyby Tim Burton udělal vlastní survival hru. A to je ten důvod, proč byste to měli zkusit. Nejenom, že Don't Starve má z těch, co znám momentálně a co si pamatuju, nejbrutálnější obtížnost, protože smrt je ve hře permanentní, to znamená žádný minecraftiácký respawn a doběhnu si pro věci, ale permanentní. Což na jednu stranu tak teď znamená, že jebat tu hru, protože ta frustrace je neskutečná. Ale zároveň má opravdu hodně propracovaný svět plný těch hororových tématik a stylu a animací právě zmíněného autora. Nejenom, že musíte dávat pozor, jestli jste nakrmený, nebo jestli vám zdraví neklesne na nulu. Musíte hlídat ještě svoji míru šílenství, což je možná trošičku Lovecraftovská reference. A mimochodem, s naší milovanou Terrárií v prosinci 2021 dokonce měli crossover. Ale všeho všudy řečeno, tuhle hru bych doporučil jenom těm, co jsou největší masochisti, protože umřete a veškerý čas, co se strávili, bude ztracený. Call of Juarez Gunslinger. 22. květen 2013. A přátelé, tahleta polská hříčka od Techlandu, který by dávno měli udělat Hellraid, je ta nejlepší ze všech Call of Juarez, co si já osobně myslím. Předtím jsme tu měli Cartel, Bound in Blood a Call of Juarez jako takový základní. Gunslinger je komiksová westernová akce, soustředící se právě na onu zmíněnou akci. Spoustu krve, opravdu ornamentální westernové kvéry a unikátní systém vyprávění hlavního charakteru Silasa Gravese. Sedíte v baru,
vyprávíte své westernové příběhy a když vám to někdo nežere, tak vás přinutí se v příběhu opravit a tak, jak ten příběh Silas vypráví, tak se najednou herní prostředí promění, protože upravuje svůj způsob výpravy. Protože řekněme, že o sobě rád říká věci, které nejsou úplně pravdivé. Hra obsahuje samozřejmě legendární psance z dob divokého západu založený na skutečných charakterech a sakra, skoro si říkám, že bych si tu hru zahrál znova. Každopádně Jesse James, Billy the Kid, Johnny Ringo, jo, všechno tohle se ve hře objeví. Bohužel zatím to však nevypadá, že bychom se dalšího nového Juareze dočkali. Ale Gunslinger je zatraceně dobrý send-off. Mrkněte na to, westernových akcí není nikdy dost. The Incredible Adventures of Van Helsing, 22. květen 2013. Než se studio NeoCore vydalo cestou Inkvizice ve Warhammeru 40K, dělali svoji předchozí humornou diablovku založenou na Bram Stokerově novele Dracula. Úžasná dobrodružství Vana Helsinga, syna legendárního upířího lovce Abrahama Van Helsinga. Ano, tahle ta diablovka, která má tři hlavní tituly, začala v roce 2013 a stále vám ji doporučím, protože diablovek není nikdy dost a tahle ta, která kombinuje magii, technologii a podivnou vědu, jak sami autoři uvádějí, je unikátní a super zábavná. Co se týče přijetí mezi širokou herní komunitou, recenze hry nebyly nijak extra populární, ale já vám říkám, že byste si to vyzkoušet měli, protože za prvý, už je to všechno doopravovaný dneska, máte tam zatraceně hodně dlouhý gameplayový čas a ten humor za to stojí, ty self-reference na populární kulturu, na ten svět jako samotný a na žánr tam jsou. The Incredible Adventures of Van Helsing, celá hra, celá trilogie je ve velmi výhodném balíčku dostupná na Steamu. Company of Heroes 2, 25. červen 2013. Není žádným tajemstvím, že opravdu nemám rád Company of Heroes 2. Single player měl reálně RTS mise snad dvě, kde jste stavili základnu. Multiplayer se oproti jedničce neskutečně zjednodušil, předstíral, že je kompetitivní a přesto balanc v nedohlednu po celou dobu existence hry, i když tam potom přidali Američany, Brity a ještě to všechno nakombinovali do jednoho celku. Modování oproti jedničce bylo neskutečně skvošnutý. Jap, je to tak. Naštěstí trojka je pravým opakem téhleté hry. Co je ovšem zajímavé za povšimnutí, je ta viditelná kontroverze, protože samozřejmě hra začínala na východní frontě sovětskou kampaní, kde samozřejmě NKVD a velitelé sovětské armády byli zobrazovaní, no, rozkazem 227. Takže třeba OneSeaSoft Publishing byli toho názoru, že by měli přestat publishovat hru, všichni byli uražený, že Rudá armáda dělala přesně to, co Rudá armáda dělala. Bylo to strašně nádherný sledovat to kopium a hopium a hlavně retardium. Soundtrack od Chrise Velaska je samozřejmě ovšem úplně něco jiného, naprosto skvělý a pořád ho mám ve své kolekci. A dneska se v multiplayeru ještě aktivně pořád hraje, protože lidi jsou na hrách závislí, když nedostanou lepší. Je to úplně jednoduchý. Je to, jaký to je. Rome 2 Total War, 3. září 2013. Tohle je snad nejdokonalejší příklad hry, která potřebovala ještě rok v tom hrnci dovařit. Když Rome 2 vyšel, byl nehratelný, AIčko nefunkční, geometrie terénu nekorelovala s hrací plochou, crashe, rozmazané obličeje postav, všechno si, a samozřejmě turecké zemní lodě, nesmíme zapomenout na turecké zemní lodě. Všechno, co se mohlo podělat, se podělalo. Sega měli nyní plnou kontrolu nad Total War sérií a nutili Creative Assembly, aby vypustili hru, když nebyla hotová. Přes všechny video interview s vývojářem, jak bude všechno next gen lepší, no ty klasický marketingový keci, jak to znáte. Tahle hra bude nejlepší ze své série, bude mít tohle nejlepší, tohle bude nejdokonalejší a tohle bude úplně nový a výsledek byl, že hra byla totální garbage. Dneska však, když si stáhnete Rome 2 a namodujete, je to zatraceně dobrá Total War hra. Řekl bych dokonce, že je jedna z těch lepších. Ale nic neomlouvá tu dobu, kdy před téměř 10 lety to vyšlo v absolutně dezolátním stavu a přišlo jim naprosto normální chtít po lidech peníze, jaké chtěli. Varování, hra je plná DLCček, jak už to u Segy bejvá. Kdybych je měl vyjmenovat, tak tohle video bude o hodinu delší, takže bacha na to. Ale dneska, jak říkám, Rome 2, pretty good. Arma 3,
12. září 2013. No, hrajem to doteď, co vám na to mám říct? Bohemka si zvolila, dáme to do roku 2000 při sebe do budoucnosti. My jsme řekli, ne, volíme si Pikachu. Namodovali jsme to a začali jsme hrát modernu a minulost. A science fiction z jiných univerz, protože to, co si vymyslela Bohemka v roce 2035 a tak dále, to bylo shit. Optimalizace byla shit. Mučení Real Virtuality Engine 4 bylo shit. A bylo to jenom kvůli tomu, aby Enfusion Engine přišel s Armor Reforger a Armor 4 a zachránil nás. 2000 hodin na tomto chuju mám. A není se čemu divit. Je to motherfucking Arma 3. Podílel jsem se na její vývoji, dělali jsme motion capture a poradenství do toho. Jsme v titulcích. Co po mě ještě kurva chcete, je to Arma 3. Pravděpodobně nesmrtelná, vzhledem k tomu, že se operace Flashpoint hraje doteď. Arma 1, Arma 2, předpokládám, že u 3 to bude to samý. I když bude Arma 5. Je to čarovný kus herního softwaru, který je velmi nestabilní a počítače ničící. Ale za nic jinýho bychom to nevyměnili. Možná proto, že nic jinýho neexistuje. Path of Exile. 23. říjen 2013. Slyšel jsem, že máte rádi Diablovky s původní estetikou Diabla 2, který nevypadá jako ta omalovánka Diablo 3. Tak mrkněte na Path of Exile a možná v tom ztratíte více jak 2000 hodin. Jedna z nejšílenějších a nejúspěšnějších indie free-to-play Diablovek na světě. Dali ji dohromady Grinding Gear Games. Kdo to je? No, to je jedno, jsou z Nového Zélandu, ty nikdy nezajímá. Ale tahle hříčka s tím magickým, obrovským pasivním skillstromem je opravdu dobrá Diablovka. Skvělé boss fighty a ten základní první průběh hrou vás určitě bude bavit. Zajímavé klasy, správný art styl a nemusí to vůbec dbát na to, že by to bylo snad jako i MMOčko nebo tak. Ne, dá se to hrát perfektně v single playeru nebo v partě s vašimi kamarády. Unikátní systém kombinace drahokamů, unikátní systém pití lektvarů a máte vyděláno. No a Grinding Gear Games mají taky vyděláno, protože samozřejmě mikrotransakce jsou vysoce přítomny ve hře. Endgame, o endgameu povím asi toto, jak už to člověk, který sleduje třeba Asmongolda. Je to chaotický garbage, kdy ani nevíte, co se na monitoru děje a ani nevíte, je to nějaká statistika, že 70% hráčů Path of Exile ani neví, když v endgameu umřou. Jo, to je Path of Exile. Cheerio. Battlefield 4, 29. říjen 2013. Zde, přátelé, zde začala moje série Single Player je špatný vtip. Ano, první video tohoto žánru vzniklo na Battlefield 4 v roce 2013. A že to byl průser ta hra, krom toho, že ten single player byl naprostý garbage, který neměl vzniknout, samotný multiplayer stále závislý na svém battle logu byl crashující, bugující, nefunkční, nevybalancovaný a doteďka moc není. A trvalo to přes 2,5 roku konkrétně, než se hra pořádně stabilizovala, začala být hratelná a do dneška se hraje, protože co si budem. Současný Battlefield 4 je superiorní vůči všem Battlefieldům, co přišli po něm. A nebál bych se říct superiorní vůči trojce ve spousta případech. Problém je, že spousta lidí se nechalo zmátnout marketingovou kampaní hry a zase od toho čekali posun dále oproti předchozím titulům, ale ono to bylo spíš pár kroků dozadu. Technologicky přeblafnutý Frostbite engine byl prostě příliš moc. A jestli si něco můžeme odnést z Battlefieldu 2042 z toho absolutního propadáku 2022 roku. Ne, počkat, to vlastně vyšlo 21, jenom to nikdo nehraje, tak si to nikdo nepamatuje. Tak je to to, že když neuděláte hru tak, jak to chtějí hlavní hráči, co vaši hru hrajou, tak prostě nebudete mít hráčskou základnu. Tečka. Nechci vědět prostě, že ta blbka s Wingsuitem je transka, vy kreténi. To nás nezajímá, my hrajeme Battlefield, aby jsme Battlefieldovali. Warframe. 25. březen 2013. Já byl jeden z lidí, který Warframe testoval ještě před tímhle zmíněným datem a bylo to neskutečně zajímavá, vizuálně impresivní hra. Space Ninja. Hratelný byl jenom Excalibur, co si tenkrát pamatuju. Nešlo ani do ruky vzít permanentně meč. A šlo v podstatě hlavně o střílení a hrozně mi to tenkrát připomínalo Mass Effect, proti vám mohli být jenom grinýři a pomalu se nám dostával korpus. No, hrozně zajímavá free-to-play hříčka, která eventuálně se dostala vlastním velkým instancím, který připomínají open world hry. Samozřejmě u těchto her
podstatě není možné si je zahrát tak, jak začínali, abyste dostali ten zážitek, ten experience, jak se říká, když ten titul byl na vzestupu, což je na jednu stranu smutná věc, protože u spousta věcí si můžete zopakovat, nebo aspoň přiblížit ten zážitek, jaké to bylo dříve, že jo. I původního Dooma si můžete nainstalovat a hrát na klávesnici bez myši. Warframe však už je teďka taková čínská korporátní blbost a blíží se nám další hra Soulframe, která bude příbuzná, takže nevím, jestli bych vám ho dneska doporučil. Spousta lidí, co s tou hrou je, těch 8-9 let, říká, že už to není ono. Ale když jsem to hrál já, tak to byla explozivně rychlá zábava. Dneska to hodně odstrašuje nové hráče tím, že je to zasype tunami věcí, textu a úkoly, že nevědí, kde mají začít. A to je špatný. Rok 2014. Dark Souls 2. 11. březen 2014. Já mám pořád Dark Souls 2 rád. Ano, všichni víme, že to byla práce takzvaného B-týmu z From Software a hra neodpovídá kvalitě předchozího ani následujícího Dark Souls. Vyšla s obrovským problémem na PC, kdy při 60 framech za vteřinu jste měli, ano, dvojnásobnou degradaci durability zbraní, což v příštích hrách naštěstí odstranili. Hra byla trošičku splácanec, ale pořád, bylo to moje první Dark Souls, můj úvod do světa Dark Souls, když jsem dělal promo pro To je pohra.cz a dostal jsem právě Dark Souls 2 pro recenzování a totálně jsem se do série zažral, pak nainstaloval jedničku, namodoval přes Duranteho mody a byl jsem vzatý. Dark Souls 2 není fair hra, je často rozbitá a nehraje se tak dobře jako nedej bože Elden Ring, který se z těch her hraje takřka nejlíp. Ale hádal bych se, která hra má horší hitbox, jestli Elden Ring nebo Dark Souls 2. Nic to ovšem nemění na tom, že nyní existuje Scholar of the First Sin edice, která je zdokonalená Dark Souls 2, obsahuje všechny DLCčka. A to, přátelé, znamená opravdu hodně zábavy. Soundtrack stále skládal Motoi Sakuraba a naleznete tam jedny z nejmemorabilnějších lokací celé série, takže rozhodně bych dvojku nevypouštěl ven. Dark Souls 2. The Elder Scrolls Online. 4. dubna 2014. Ohohoho. Moc dobře si já i spousta z vás pamatuje, jak to bylo, když jsem se v dubnu do té hry obul. Nesnášel jsem absolutně všechno na tom. Animace, které teda jsou na prd do dneška. Způsob boje, rozložení světa, quest systém, oh můj bože, Elder Scrolls Online nezačalo dobře. Bylo to jedno z nejhorších MMOček, co jsem v tu dobu hrál. A teď? Teď to mám nainstalovaný a hraju stále doteďka. Pravda, je to MMOčko, takže opět nemůžete to zažít tak, jak to původně začalo, pokud neexistují privátní servery s originální verzi a mezi náma, proč byste chtěli? Protože když dneska skočíte do Elder Scrolls Online a je tam naše, mimochodem, svatováclavská gilda, napište na gilde Tartaruskas, pokud byste chtěli přijít, v momentě dělání videa je nás tam 70. Tak dneska je Elder Scrolls Online nádherný zážitek jak pro singleplayerové hraní, tak pro hraní v malých i větších skupinách. Má to úplně všechno. Eventy, nádherný svět, konečně i pořádný soundtrack, několik fakt zajímavých příběhů a trošičku pestřejší quest design, který zakomponuje i občas nějaký tu pucle, výborný boss fighty, jo, ta hra se dostala do stavu, který opravdu je impresivní. Bacha na mikrotransakce, nemusíte je používat, ale jo, měsíční předplatné jako oldschool RPGček se vyplatí opravdu hodně. Pořád se do té hry občas podívám, protože má pořád co nabídnout. Ale to slyšel i datadisk The High Isle v Obretoncích. Cool! Wargame Red Dragon, 17. duben 2014. Definitivní verze Wargame her, stále mnoha hráči držena jako ta nejlepší, co kdy byla. Bohužel dneska už DLCčky zaplavená, ať už jsme u Nizozemců, Izraeli, Jugošce, Finsku nebo Jižní Afriky. Je to trošičku přeblaflá hra, ale všichni, když řeknou, že si jdou zahrát Wargame, tak dneska myslí Red Dragon, raritně Erland Battle a nikoliv Warning Order, což je jejich současná Wargame hra. A je to tak, Red Dragon přivedl do hry drobátko kontroverzní a neúplně populární lodičky, ale hlavně velmi komplexní sadu map, největší rejstřík národů a jednotek, co zatím ve Wargameu byl. AIčko pořád tradičně cheatuje, takže hra se hraje primárně v multiplayeru. A vysoké úrovně stresu vám hra nabízí potažmo celou dobu existence té série. Multiplayer scéna je do dneška aktivní, protože Warning Order ji nepřebral a servery jsou udržovány v provozu. Najdete tam desítky, občas i stovky hráčů.
A ve hře, kde je maximální počet na mapě 16, pokud se nepletu, to vůbec nevadí. A když je hra 8 let v kuse podporovaná, rozhodně si zaslouží podívat se na ní i po takhle dlouhé době. Řekl bych nejúspěšnější titul ze série Wargame. Shadow Warrior Remake. Původně 26. září 2013, ale táhlo se to až do října 2014 release tyhle z té hry. A tohle je moje video a moje pravidla, takže shut up. Who wants some Wang? Kdo by to čekal, že starou střílečku od 3D Realms přivede zpátky ke slavnému životu polské studio Flying Wild Hog? Tohle vám doporučuji. Dokonce jsem si nedávno znova Shadow Warrior 1 trošičku zahrál a řekl jsem si, jo, tohle je fakt dobrý. Čistokrevná singleplayerová first person akce, jeden by to mohl nazvat i boomer shooterem, ještě předtím, než se tomu boomer shooter říkalo. Kde hrajete právě za protagonistu lomeno antagonistu Lou Wanga, jakožto japonsko-čínského shinobi ninja businessmana. A jeho humor na úrovně asijského Deadpoola je naprosto úžasná věc. Hra je tribut 80. a 90. letům, máte tady reference na komiksy, na filmy, i na předchozí hry a na samotný Shadow Warrior originální z 90. Hra je levňoučka, protože je z Polska, takže ji můžete koupit jak na Steamu, tak na GOG. Budete levelovat svůj charakter veselé, švihat katano, odsekávat končetinky, zabíjet démony, užívat si prostředí, soundtrack a samozřejmě ten nestydatý humor. Shadow Warrior Reboot. Elite Dangerous, 16. prosince 2014. A největší souboj dvojvesmírných her. Star Citizen versus Elite Dangerous. No, o Elite Dangerous můžeme říct, že vyšel. V roce 2022 stále čekám na singleplayerovou kampaň Star Citizena. Každopádně je to tak. Koncem roku 2014 vyšel obchodně kombat vesmírný simulátor Elite Dangerous. Pokračovatel stařičké původní hry Elite, na kterou pravděpodobně nikdo nespomenete. A já jsem člověk, který se tomu nevěnoval vůbec. Design lodí mi v Elite Dangerous přijde charakterně neskutečně odporný a omlouvat se za to nebudu, prostě když už budu hrát hru ve vesmíru, tak budu hodně dbát na estetiku. Ale pro ty z vás, co by to zajímalo, můžete vědět, že hra je neustále podporovaná. Byla rozšířena expanzemi Horizon, Beyond, Odyssey a dokonce byla oznámena arena a odstraněna. To nevím, o čem to bylo, ale poznámky to tady zmiňujou. Je to prej separátní hratelný mod. Piu, piu, piu. Jenom je tady taky další poznámečka. Občas se vývojářům nepovede napečovat stabilitu hry a stane se z toho Crash Fest, což samozřejmě relativně silná hráčská základna dost kritizuje, protože no, když to nejde hrát, tak to není fajn. Ale jo, Elite Dangerous stále jede a stále je to hra, která se zapsala do historie Space Simu. Wolfenstein The New Order, 20. květen 2014. Toto je nejlepší z těch nových Wolfensteinů. Pak už to bylo jenom horší, špatné a naprosto zvratky produkující. Přesně v tomto pořadí. Odvážný pokus vzít developera Machine Games a vytvořit pokračovatele id softwaráckýho Wolfensteina a přinést ho do 60. let, kdy nadšenci do plynových produktů zvítězili v druhé světové válce a ovládli svět. BJ Blazkowicz, voicovaný samozřejmě Brianem Bloomem, vstupuje na scénu v úplně nové FPSce, která, no, nás zatrase hodně bavila. Předělané Beatles do němčiny, výlet na měsíc, speciální tři stromy, dobrovolný stealth, zajímavé charaktery, La Résistance, ale hlavně v základu pořádně drsnej kombat proti opravdu obrněnému oponentovi. Vrátil se nám hlavní záborák Wilhelm Strasse, známý jako Totenkopf. A další super věc na Wolfensteinu je takzvaný Globetrotting, neboli cestování po celém světě. Je to dobrodružství, je to FPSka, je to výpravný příběh, je to zábava. Rozšiřte si to ještě malým DLCčkem The Old Blood a pak zapomeňte, že nějaký další Wolfensteiny byly. Wolfenstein The New Order. Rok 2015. Grand Theft Auto 5. Jebat tuto hru. Vyšla 17. září 2013. PC hráči si samozřejmě tradičně museli počkat a jsme v roce 2015.
Singleplayer, kde střídáte Trevora, Franklina a Michaela, jsem si užil hodně. Je tradičně postavený na palici, je zábavný a byl tam všechen ten humor, co od GTAčka očekáváme. Jenomže když tak na internetu vidíte ty komparační videa mezi GTA 4 a 5, tak víte, kolik feature, fyzických jevů a kvality života bylo pro 5 odstraněno. A pak tu máme toho slona v místnosti. Grand Theft Auto Online, na kterým celá hra stojí dodnes. Masivní mikrotransakční vyžíračka, grindfest a pokus o vytvoření GTA MMOčka, který je naprostý, neřízený, nehratelný, rozbitý, zabugovaný, cheatry prolezlý chaos. 10 let bez GTA titulu mimochodem. Mezi 5 a 4, když nepočítáte DLCčka, bylo 5 let. A vypouštěním té jisté definitivní edice v roce 2021 si Rockstar reputaci opravdu nenahradil. A vůbec mě nezajímá, že to nechali dělat externisty. Já vím, vy to pravděpodobně hrajete dodnes, ale zamyslete se na chvilku, jestli vám to za to vůbec stojí, protože ta hra je nepřátelská vůči hráči. Zahrajte si single, single je super, má to výběrový soundtrack, to co v GTAčku chcete, je v single player tuhle hry. Onlineu se nejradši vyhněte. Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain 1. září 2015. V téhle hříčce jsem strávil opravdu nebezpečně hodně času. Každá jedna mise na S rating. Jo. Bavilo mě to neskutečně hodně a já nejsem člen toho šíleného Kojima kultu. Právě naopak, já toho člověka bytostně nesnáším za to, jak se celý svět obrací na něj jako na spasitele gamingu, kdežto on byl ve skutečnosti ten důvod, proč se Konami totálně propadlo. Metal Gear 5 byl můj první oficiální Metal Gear a snad jednou se dostanu k možnosti zahrát si celou sérii, nejenom od Metal Gear Solidu, ale od Metal Gear 1 a 2, těch izometrických 2D stealth her, abych si pořádně i hratelnostně doplnil svoje vzdělání, protože všechny ostatní jsem slednul pomocí rámcových game movies, takže jsem trpěl hlavně tím cringem, který jsou Metal Gear cutscény, a ne tím jádrem, co hráče tak bavilo. Každopádně, 5 stále stojí za zahrátí, je to hra nedokončená, předem vás varuji, chybí tomu spousta částí příběhu, spousta kontentu, ale od začátku do konce je to hodně zajímavá a skvěle hratelná third person stealth exploration open world hra. V roce 2016 dokonce dostala definitivní edici, která zahrnuje i Ground Zero, což je taková malá 2hodinová prequel hra, která byla sice za $60 dostupná ještě předtím, než samotný Phantom Pain vyšel. Metal Gear 5, ladies and gents. Zaklínač 3 Divoký hon, nebo The Witcher 3 Wild Hunt, nebo prostě starý dobrý Wiedźmin. Jo, 19. května 2015 a pro tunu méně zkušených hráčů je tohleto hra všech dob. Já osobně Zaklínač 3 nevydržel dohrát, gameplay je podle mě slabý, hra byla velmi zabugovaná. To, co mě přitom drželo, byl samozřejmě worldbuilding, charaktery, příběh a samotné lokace a soundtrack, ve kterých se hra odehrávala. To je, tak říkajíc, top notch. Bohužel gameplayové hra zaostávala a věřím, že to tak bylo v případě všech Witcherů. Všechno, co bylo na tom dobré, se netýkalo přímo samotného standardního gameplaye a nebo to, čím trávíte nejvíc času tou hrou. Co tyhle ty problémy ovšem vyřešilo, byly rozšíření Hearts of Stone a Blood and Wine. Já jsem taktéž zastánce toho, že Zaklínač je nejlepší, když nehraje v open world hře, ale v koncentrovaném příběhu a právě tyhle ty dvě DLCčka to pro mě dokázaly. Nemění to nic na tím, že je to ovšem nejúspěšnější hra CD Projektu Red předtím, než nastaly temné časy Cyberpunku. Časy, kdy jejich akcie letěly do propasti macocha. Všichni víte, že v přípravě je další Zaklínač, který poprvé nebude za Geralta, tak to bude přinejmenším zajímavé. A jestli chcete strávit opravdu mnoho desítek až stovek hodin hraním v tomhletom světě, kdy Sapkovský vykradl Elrika z Melnibone, protože to potom nikdy nevzavřu hubu, tak tu možnost samozřejmě máte a můžu vám garantovat, že se určitě bavit budete. Nudná hra to rozhodně pro boha není. Grey Goo, 23. leden 2015. Příběh této skvělé klasické real-timeové strategie je snad balada. Tohle je hříčka, kterou by každý tradiční RTS-kový hráč měl oslavovat, protože jsme dostali přesně to, co chceme. Klasický base building, 3 velmi rozdílné frakce, soundtrack od Franka Klepakyho, vývojář byl samozřejmě Petroglyph, naši oblíbení.
A hra byla postavena na kompetitivním multiplayeru, ale zároveň měla s nádhernými kascénami udělané 3 singleplayerové kampaně s rostoucí, velmi rostoucí obtížností. Hra postavená na katastrofálním scénáři se s názvem Grey Goo, kdy se nanotechnologie vyjme všem možnostem a vznikne v podstatě nezávislá životní forma nanotechnologická, která pohltí všechno, co jí bude vyhovovat, včetně nás. Hra byla dobře hodnocená, chválená za svůj gameplay, vizuální zpracování a příběh a úplně se na ní zapomnělo. Byla i rozšířena o další extra frakci Shroud, což bylo v únoru 2016, nějaký rok po jejím vypuštění. V létě roku vypuštění 2015 byl DLC pak Emergence vypuštěný, který obsahoval minikampaň za jednu z hlavních postav. Ale i tak to nebylo všechno, aby na tuto ve spousta věcech výjimečnou a skvělou hru všichni zapomněli. Já jsem se ji snažil natáčet, publikovat a lidi to prostě nechytlo. A když si na to vzpomenu, nepřestane mě to mrzet. Grey Goo, mrkněte na to, fakt. Budete překvapený, jak dobrý to je. Pillars of Eternity, 26. březen 2015. Povinnost pro každého fanouška Baldur's Gateu, bez komentáře. Přiznám se, u té hry jsem nevydržel, musel jsem se věnovat jiným věcím, protože tahle ta zpropadená práce, kterou tady momentálně dělám a stříhám. Klasické oldschool RPGčko z ptačí perspektivy, s tradičním fantasy příběhem, vývojáři z Obsidian Entertainment a publisher Paradox Interactive nám přinesli no přesně to, co jsme chtěli. A bohužel, nebo bohu dík, jak si to vezmete, na rozdíl od Grey Goo se toho dost lidí chytlo tak, že dostala se hra následovníku Pillars of Eternity 2 Deadfire, který bylo vypuštěno v roce 2018 a taktéž sklidilo na poli fanoušků, který by původně tyhle ty hry hráli, velké ocenění. Takže pokud nemáte co hrát při dlouhých zimních večerech a věřte, že zima bude krutá letos, nahoďte si tam Pillars of Eternity 1 a 2 a najednou je ta zima pryč, protože ty hry jsou zatraceně dlouhý, pokud se snažíte dohrát úplně veškerý obsah, který mají. A to, mý drazí přátelé, to je dobře, když hra je o tom, aby se hrála a měla pro vás opravdu hodně obsahu. Mimochodem, jeden z designerů byl světoznámý Chris Avellone, RPG veterán. Pillars of Eternity. Act of Aggression, 2. září 2015. Nepřímý pokračovatel hry Act of War bylo takové dítko Eugene System a Focus Home Interactive po tom, co si odskočili z dělání wargame her a chtěli vytvořit klasickou Command & Conquer strategii, což se jim samozřejmě povedlo. Já, když jsem AOAčko hrál, tohleto, tak jsem byl nadšený, obtížnost tak akorát, singleplayerová kampaň mě superově bavila, ale opět, stejně jako v případě Grey Goo, to byla hra, která neprobila. Navíc dočkala se remakeu. Kompletně předělání pravidel původní hry, která podle mě byla lepší, protože byla trošičku komplikovanější a vyžadovala po hráči trošičku větší resource management. Opět jsem se tuhle hru snažil na Tartaruska trošičku probít, ale bohužel neúspěšně. Hra obsahuje, jak jsem říkal, single player, je stavěna jako kompetitivní multiplayerovka taktéž a kooperativní kampaně taktéž možná. Zajímavé politické intriky jsou dostupné, 3 frakce, které hrajete, Spojené státy, Chiméra a Kartel jsou rozdílné a zábavné a používají několik technologických vymožeností, které jsou momentálně v plánování. Opět škoda. Je zajímavé se na tohleto koukat dozadu, protože teďka strategie zase zažívají renesanci. Na tohleto desetiletí, kdy se ta renesance úplně nepovedla. Škoda, škoda, škoda. Act of Aggression, mrkněte, stále na Steamu dostupné. Warhammer End Times Vermintide, 23. říjen 2015. První Fatshark hra s Tide názvem. A poprvé, kdy se Fantasy Warhammer objevil na Tartarus Cast mimochodem. Tahle ta hříčka začala Fatsharkáckou sérii Warhammer her s příběhem založených na hraní horde-based FPS sekaček a do jisté míry i stříleček. Když počítáte Dark Tide, tak hlavně stříleček. Vyústila ve svůj sequel Vermintide 2 a v základu nám představila strašně zábavný postavy. Markus Kruber, Bardin Gorexon, Kirillian a Victor Saltspire, if you have posted cringe, I shall remove you. Zároveň, jak to byla akční hra, tak to byla buddy komedie a byla postavena na tom, že to chcete hrát pořád a pořád dokola, což si drží Vermintide 2 v podstatě dodnes.
Asi bych vám přímo neporučil skočit tady po první hře hnedka, ale rovnou po té druhé, po Vermintide 2, i když tam měla některé krušné časy, když se rozhodli, protože ve Vermintide 1 je váš oponent pouze Skaven Blight. Nebo prostě myší lidi, co neexistují. Ve dvojce ovšem se přidá už řádná síla chaosu a to je teprve to pravé ořechové. Každopádně tohleto je ten příběh, jak to celé zašalo. Warhammer End Times, Vermintide. Divinity Original Sin Enhanced Edice. Schválně jsem nezmínil tu původní, protože budu zmiňovat právě tu vylepšenou, která vyšla 27. října 2015. Toto se stalo definitivní hrou Larian Studios, spolu s Divinity 2 samozřejmě. Jeden z nejlepších pokusů o modernizaci klasického RPG žánru s tahovými souboji a real-timeovým cestováním skrze svět, skvělým larianským humorem, relativně vysokou obtížností a opravdu hodně, hodně možnostmi. Tady se opravdu můžeme bavit o reálném RPGčku, protože když to, co v téhle hře můžete dělat, srovnáte třeba se Zaklínačem, tak vám ze Zaklínače vyjde spíše výpravná adventura než RPGčko. Možnost mluvit se zvířaty tady máte, pokud se to naučíte, a může vám to odemknout celé questy, shapeshifting a takové další srandičky. A Divinity Original Sin 2 na to samozřejmě silně expandovala, která je samozřejmě definitivní, ale pokud chcete mít ten příběh kompletní, tak samozřejmě musíte začít tady. A je to mnoho desítek hodin. Opět dlouhé zimní kruté večery jsou připraveny pro tyhle dvě hry, abyste si je na nich schrupli. A ideálně hrát to ve dvou, protože Original Sin je přímo postavený na dvou hlavních postavách. Takže jo, Divinity Original Sin Enhanced Edice stojí sakra za to. Fallout 4, 10. listopad 2015. Já, jak na rozdíl od ostatních, nedržím tak velkou zášť proti Falloutu 4, i když samozřejmě stále menší RPGčko než 3, což bylo stále menší RPGčko než 2. Degradace té série bylo jasný pozorovat a počkejte, až se budeme bavit o Falloutu 76, hohoho. Ale pořád je to singleplayerová Bethesda hra, což znamená, že můžete opustit od všech těch nedostatků, když otevřete ten nádherný svět jménem modovací scéna. A ani tak jinak bych vám Fallout 4 nedoporučil. Ta základní hra má sice nejlepší gunplay, i když stále slabý ze všech Fallout her, ale když si na to nabalíte opravdu kvalitní mody, totální konverze, item overhauly, combat overhauly, tak je z toho něco suprového. Pozor, stále běžíme na naprosto nepřirozeném creation engineu, který je udržovaný na life supportu už dvě dekády, takže můžete ve hře zažít nebezpečné odemknutí na 60 snímků za vteřinu, což je nutnost, aby se to hrálo a mířilo nějak normálně s tím. Ale jinak, jo, Fallout 4. Ten základní příběh je mizérie, většina voice actingu je špatná, prostředí není tak zajímavé jako Fallout 3, je to slabota. Proto říkám, namodujte to, užijte si to, nestojí už teďka tolik ta Fallout 4. Rok 2016. Dark Souls 3. 24. březen 2016 až 12. duben 2016 podle regionu. Ta nejlepší Souls hra, než dorazil Elden Ring. Jo, skutku, nedohrál jsem ji jenom jednou, to mi věřte. A s rozšířením, které kulminovalo ve verzi The Fire Fates, což obsahuje Ashes of Ariandel a The Ring City, je tohleto opravdu dlouhá hříčka, která nemá open world jako Elden Ring, takže spousta hráčí to ještě stále bude preferovat, s čemuž se nedivím. Elden Ring je příliš obrovský na to, aby to byla jenom jedna Souls hra, tak jsou to rovnou tři Souls hry v jednom, co se herní doby týče. A ještě k tomu dodám jednu věc. Opravdu skvělé je Dark Souls 3 si zahrát s modem Cinders. Kdyby vám náhodou přišlo, že ta základní hra by byla snad příliš snadná, i když už nesla to dědictví předchozích Dark Souls her, že se nám tak trošičku zhoršovaly hitboxy a vývojáři z Miyazakiho týmu si tak trošku z prstu začali cucat, jak šílené animace těm bossům ještě dát, aby hráč byl ještě více zmatený, jak má na útoky reagovat. Což samozřejmě je v Elden Ringu ještě více šílené. Ale pořád to jsme v Dark Souls. A tohle je kulminace jedničky, dvojky a trojky do jednoho celku, kde budete poznávat prostředí ze všech tří her, poznávat staré bossy, staré lokace, staré charaktery a ukončí to velkou fázi tohoto příběhu. Dark Souls 3, my friends, it is really good.
Darkest Dungeon, 19. leden 2016. Dneska už symbolická, tahová dungeon crawling hra s velmi sarkastickým a hluboce znějícím vypravěčem Wayneem Junem, který je doslova symbolem této hry. Ach, tohle je vampirákovi oblíbený. Grim Dark Fantasy simulátor umírání vaší nebohé skupiny, která může třeba chytit herpes, když se příliš dlouho zdržuje v bordelu. Ano, špička indie herní scény, kde můžete zemřít opravdu na cokoliv, když si nedáte úplně ten nejvyšší pozor. Inspirace H.P. Lovecraftem je samozřejmě naprosto jasná. Trošku toho Warhammeru do toho, dokonce i trošku zeměplochy, vlastně těch referencí tam najdete tolik, že ani nemá cenu je tady vyjmenovávat. Tahle hříčka se dočkala obrovského úspěchu a samozřejmě Darkest Dungeon 2 je mezi námi a dokonce se momentálně vyvíjí a možná až uvidíte tohleto video bude dokončená adaptace ve formě deskové hry. Darkest Dungeon je taková vlaštovka od Red Hook Studios, kteří prostě si řekli a proč neuděláme hru, která nás baví. A pak zabavila celý svět. Darkest Dungeon na začátku roku 2016. Homeworld Deserts of Charak. 20. leden 2016. Kdykoliv, kdy dostanu příležitost vychválit hru ze série Homeworld, skočím potom, zapače si. Deserts of Charak je naprosto unikátní hra, kdy všechny předchozí Homeworldy a následující Homeworldy se specializují na boje v otevřeném vesmíru. Charak, jak by jeden mohl cítit, je pouštní planeta, která není Arrakis. A já si myslel, že to nedokážu udělat zajímavý ten boj, a přece jen se jim to povedlo. Obrovské letadlové lodě na pásech. Very nice. Line of sight combat, kombinovaný warfare, resource gathering, tak jak si ho pamatujeme. Opravdu unikátní take na Homeworld v téhleté prequelové hře a rozhodně vám ho doporučuji, i když se na něj tak trošku, co si budeme říkat, zapomnělo. Když si vezmete, že Homeworld 1 vyšel v roce 1999 a Charak v roce 2016, yeah. Uvidíme, no, Homeworld 3 se nám nezadržitelně blíží a já jsem fakt zvědavej, jestli si někdo vzpomene předtím právě tady Charak zahrát, protože to vypadá, že se nám to bude zase příběhově trošičku napojovat. Takže pokud chcete zjistit, co se stalo před Homeworld 1, zahrajte si Deserts of Charak. Ten lore občas bude znít trošičku jako Duna, ale nezapomeňte, že Homeworld je kombinace Duny a Battlestar Galactiky, což samo o sobě je zatraceně cool. XCOM 2, 5. února 2016, dneska definováno jako asi ta nejvyšší forma, jak hrát sérii XCOM Terror from the Deep nebo UFO Enemy Unknown, jak se původní hříčky jmenovaly. Dodnes se tenhle titul hraje, i když je pověstný ten mím, že minete, i když máte 95% šance na zásah v této taktické tahové strategii, o budování protivetřelecké organizace XCOM. Následující ročík do toho přišlo War of the Chosen jako primární datadisk téhle z té hříčky a modová podpora je opravdu vykvetla až do dnes. Víte, stále je populární vytvořit si tým XCOM agentů, dát jim jména svých známých a vidět je, jak umírají jeden po druhém, protože se nějaký tak nepovedl a vlastně za to tak jako úplně ten hráč nemůže. A jeden by na to mohl prostě jenom říct, it is what it is. XCOM je stále extrémně populární a určitě se nám chystá další hříčka. A to nemluvím jenom o jiných hrách typu třeba Phoenix Point, neboli XCOM a opravdu In the Deep. Ale to už odbočuju. 5. února 2016 nás požehnala XCOM 2 a dodnes nevím, který z vás je ten podělaný Skinwalker. Grim Dawn, 25. únor 2016. Více diablovek, prosím. A tato opět odehrávající se ve viktoriánském vzhledu, podobně jako Van Helsing, je taktéž skvělá záležitost. Tak skvělá, že je v Čechách více oblíbenější než Van Helsing a stále je modovaná. A ještě další zajímavost, používá stejný engine jako Titan Quest. Hra se tedy neodehrává ve skutečném světě, ale ve fiktivním světě, který mu se říká Cairn. A oproti svým protějškům zabírá trošičku víc fantasy postapokalyptické schéma. Což ovšem nemění nic od toho, že budete v top-down hříčce likvidovat své nepřátelé pomocí meče, magie, teda magie je pro vazoky,
a palných a výbušných zbraní. Ale samozřejmě Grim Dawn si půjčuje trošičku toho steampunku a viktoriánské éry, takže klasické křesadlovky, které vypadají podezřele, jsou ve hře přítomny. Hra se dočkala dvou velkých rozšíření Ashes of Malmuth a Forgotten Gods, což sahá až do roku 2019. Velkým lákadlem je samozřejmě jako u většiny Diablovek to, že hru můžete hrát v kooperativě se svými buddiesky, což je samozřejmě ta nejdoporučenější věc, jak tuhle to hrát. Grim Dawn, my dudes! Šuty šuty ze zhora. Slain. 24. března 2016. To vůbec nefungovalo, nikdo to nechtěl hrát, takže reálně ta hra vlastně vyšla 1. srpna 2016 v edici Slain Back from Hell. A jeden by to mohl nazvat Development Hell. Tohle je zatraceně zajímavá hra, kterou nikdo nezná, dával to dohromady Thomas Jens a samozřejmě Andrew Gilmore, který ho sledujte na Twitteru, je to based týpek a metalový mužík. Což přesně souvisí s touto hrou, Slain je extrémně metalová hra, tak moc, že každý screenshot by mohl být obal nějakého alba. Jedná se o side-scrollingovou akci velmi podobnou Castlevanii, akorát daleko více těžší a ano, dohráváním téhle hry jsem to poznal. Tuhle hru pamatujte jako Redemption příběh, kdy se zjistilo, že první verze je velmi špatná, honem rychle pryč od toho, musíme ji opravit a o pár měsíců později přišla verze, která se hrála daleko lépe, byla daleko více náladovější, co se týče vašeho rage quitování. A pak už jste si prostě v té funkčnosti mohli užívat to prostředí a skvělý metalový soundtrack téhle relativně krátké hry. Můj Steam říká, že jsem ji za 5 hodin dohrál. Což je v pořádku pro takovýhle malinkatý indie herní titul. 500 MB čistého metalu, zapřemýšlejte o tom, nestojí to skoro nic a je to dobrý příklad toho, jak rychle opravit hru, aby si ji lidi pořídili, protože ke Gilmourovi se ještě dostaneme, protože vyvíjí metalové hry dál. Battlefleet Gothic Armada. 21. duben 2016. Tohle je hříčka, která jsem nečekal, že mě chytne z jednoho prostého důvodu, který je... Je to lodní desková hra převedená na PC od Focus Home Interactive, byť ve Warhammeru 40k. No hádejte co? Ta singleplayerová kampaň z 12. černé Crusady, kde hrajete za admirála Spyra, je překvapivě zábavná. A to ovládání lodí je tak intuitivní a okamžitě se něco děje, když zmáčknete tlačítko, já vím, to je něco, co čekáte od hry. A je to vizuálně a soundtrackově tak dobře podáno, že jsem to dohrál zleva doprava. A máme i pokračování, Battlefleet Gothic Armada 2 v skutku byla vyvinutá. Imperiální námořnictvo a Space Wolves, které jsem hrál, mě strašně moc bavili a hrát proti orkům byla neskutečná sranda a pak je tady samozřejmě Abaddon The Great Smraďoch. Je to 40k trošičku jinak, žádné pozemní bitvy, celá hra se odehrává ve vesmíru, což je samozřejmě masivní součást 40k univerza, protože je to space fantasy. Hra běží mimochodem i na Unreal Engine 4, což v podstatě na první pohled nepoznáte vůbec. Hokněte na to, Battlefleet Gothic Armada z roku 2016, nebo rovnou skočte na dvojku, ta je podle všeho lepší, ale já se přiznám, neměl jsem ji. Stellaris. 9. květen 2016, ho, držte si klobouky, máme tady paradox hru. Co ti myslím, tato hra je ještě pořád v konstantním vývoji a updateu, ne, vážně myslíte? První datadisk Utopia vyšel 6. dubna 2017, a letos vyšel Overlord 12. května 2022 a předtím jsme tady měli Nemesis, Mega Corporation, Apocalypse. Jeden by mohl říct, že Stellaris je hříčka, na který jsem strávil stovky hodin. Jo, je to tak. Jedna z nejlepších vesmírných strategií, kde se na pozemní kombat ani nedostane a ten vesmírný kombat je v podstatě posuvník dvou linií, který se jakž tak snaží vizuálně ukázat, že spolu fajtí. A přesto je to neskutečně chytlavý díky perfektnímu soundtracku, odpočinkové barevné paletě, obrovské návykovosti diplomacie a imperiálního expanzionalismu. Je to prostě 4Xko, tak jak se má udělat. Obrovská modová komunita, která je rozbitá každým vydaným patchem, ahoj Paradox. 15 až 20 hodin na dokončení jedné hry na velkou galaxii, jo, tohleto je velký časový konzument, ale na druhou stranu. Jedna z nejlepších her, kterou si chcete zapnout po opravdu mizerném pracovním dni. A to je asi to nejlepší, co o Stellaris jde říct. Prostě to přináší radost.
A nemám nejmenší tušení, kdy vyjde poslední rozšíření, protože to furt vychází něco. Ah, paradox. Doom 2016, vycházející 13. května. Pokud jste ještě nehráli Doom Eternal, tohle zahrajte před ním. Je to direktní prequel, ale zároveň reboot, kompletní restart série Doom. A přesto není, protože je spjatý i s předchozími hrami. Velmi elaborátně, tak jak jsem prezentoval na svém lore videu, který pokud jste neviděli, jste kacíři. Marty Stratton a Hugo Martin z id Software měli před sebou gargantuonský úkol. Oživit sérii Doom, kterou jsme naposled viděli v hororové střílečce Doom 3, ne v masové masakrální střílečce Doom 2 nebo Doom 64, která byla asi taky částečně hororová. A přinesli nám kompletně předělaný koncept, který zároveň kombinoval Painkillera jako arénovou střílečku a klasického Dooma, kde jste vy sám proti hordám démonů. Mick Gordon, australský bůh, přinesl soundtrack, který definoval jako industrializovaný metal, vznikl id Tech 6 engine a vše se spojilo do jednoho. Nezapomeňte, tato hra nemá a nikdy neměla multiplayer. Je to čistokrevný singleplayerový zážitek se skvělými prostředími, zajímavým hlubokým příběhem mimochodem a brutální akcí zleva doprava. Předtím, než byl Eternal, byl Doom 2016 a je to povinnou četbou všech, kdo hrají first person akce. Overwatch, jo, 24. květen 2016. Tenkrát jsem Blizzard ještě měl fakt rád, jo. A tahle hříčka v testovacích demoverzích, betaverzích a samotným releaseu mě neskutečně bavila. Měl jsem kolekci svých primárních charakterů, number 1 Pharah, number 2 Reinhardt a number 3 Mercy. Hrálo se to skvěle, měli jsme i krátkodobou partu, se kterou jsme po večerech Overwatch hrávali a pak to prostě nějak umřelo. Jeff Kaplan to prostě nezachránil, neudržel to při životě a k blížící se Overwatch 2 necítím absolutně nic. Co se pokazilo? Bylo tohle ten turning point pro Blizzard, který byl předpověděný Diablem 3? Těžko říct. Tohle to byla skvělá kompetitivní first person akce založena na hero shooterech, což je teda pravda, otevřelo to pytel tomu žánru a každý to potřeboval a nikdo to neudělal dobře, až na pár výjimek, třeba Paladins. A dneska už o to pravděpodobně moc lidí nebo skoro nikdo nestojí. Zajímavý kousek videoherní historie, proto to tady ve videu uvádím, protože Overwatch vlastně neudělal nic špatně, alespoň v prvních pár měsících své existence. Jasně, byly tady lootboxy a pak sebeimpozovaná cenzura a kontroverze, protože to musí od roku 2016 být. A k tomu bych jenom připojil citát: tohle je důvod, proč nemůžeme mít dobré hry. A vůbec, tohle je důvod, proč nemůžeme mít pěkné věci, protože vždycky bude se někdo stěžovat a jakmile se jim pokloníte, tak si budou stěžovat víc a budou exemplovat svoji moc na vás. Tohleto je tragédie Overwatch. Total War Warhammer 1. 24. květen 2016. A zde začala korekce kurzu Creative Assembly a Sega, kdy se udali do první fantasy hry, kterou stvořili. A dopadlo to naprosto výtečně. Hráli to úplně všichni. Historický fanoušci, fanoušci Warhammeru a lidé nepolíbení tímto žánrem. Jeden by mohl říct, že to byla jejich nejúspěšnější Total War hra. 500 000 kopií prvních pár dní potom, co vypustili. A pak našel ten průser, hráč obecný, že to je od Segy. 1 000 000 DLCček, který jsou víceméně o ničem. Cut content takzvaný, to co už ve hře bylo, ale zaplaťte si za víc. Krev třeba, zaplaťte si za krev ve hře. Ano, ve Warhammer hře musíte doplácet krev. A nyní v současnosti v roce 2022, kdy máme Total War Warhammer 3 a vidíme, že stejné bugy, nedodělky a podváděný AIčka je i po 6 letech v trojité edici hry, tak víme, že to je v podstatě produkt, který byl svořen ke konzumování. A i když v Creative Assembly jsou opravdu skuteční nadšenci do Warhammeru, tak nemají nejmenší šanci proti megakorporací jménem Sega, která určuje trend, kterým se hra bude vydávat. Je to tak. Pořád budeme mít po více tahách 3-minutové loadingy z bitev. AIčko si bude vyčarovávat armády v totální ekonomické rozpadlosti. Bude vědět, kudy letí vaše projektily a vyhne se jim. Bude vědět, kam čarujete. Všechno prostě ví, všechno zná, bude čítovat. A v multiplayeru i v koopu se budete snažit
vyhrát, i když neúspěšně. Ale hej, tady to začalo. Total War Warhammer 1, 2016, 24. květen. Brigador. 2. června 2016. Stellar Jockeys nám přinesli hru, kterou bych definoval jako milostný dopis pro fanoušky Desert Strikeu. Já konkrétně vlastním už tu Up Armored edici z roku 2017, ale je to jedna z nejzábavnějších shoot 'em up stříleček, který jsem hrál. Teda nevím, jestli bych to měl označovat jako shoot 'em up. Je to top-down akce s totální destrukcí, kdy hrajete za žoldáky, které jsou lehce inspirovány žoldáky z Battletechu. Ale v gameplay podobným Desert Strike, to znamená twin stick shooter, koukáte na všechno ze zhora, hraje vám k tomu úžasný retro synth soundtrack, courtesy Make Up a Vanity Set. A hra byla tak úspěšná, že momentálně ve vývoji je sequel Brigador Killers. Komu bych tuhle stuhříčku doporučil, aby se na ní nezapomnělo? Máte opět blbej den v práci a nechcete do Stellaris příliš zapojovat mozek s tím, že budete muset řídit Imperium? Sedněte do nějakého mecha nebo tanku v Brigadoru a totálně srovnejte se zemí nějaký městečko, vesnici, vypálte les, zničte ostatní mechy a tanky. Prostě bavte se v úžasným retrovizuálním stylu, pořádným soundtracku a opravdu výbušnými efekty. A stealth je taky možný, ale kdo sakra chce hrát stealth ve hře, kde máte giant fucking robots? Hearts of Iron 4, 6. června, samozřejmě, 2016. A toto je moje první Hearts of Iron hra. Trojku, dvojku, jedničku jsem na svém PC nikdy neměl. A čtyřce jsem se taky vyhýbal, protože já nemám moc rád ty takzvané spreadsheet nebo tabulkové hry. Ale Hearts of Iron 4 pro mě byla výjimka, možná příští výjimka pro mě bude Crusader Kings, kdo ví. Protože historie je sranda a Hearts of Iron 4 je mímovaná historie, kdy Paradox moc dobře ví, kde máme rádi svoje historické vtipy, ale zároveň jde o seriózní politický simulátor v éře 1936 až 45-46 podle toho, jak to hrajete. A opět to drží nad zemí obrovský paletní kolekcionismus, modismus, kde to můžete přesunout třeba do moderní doby. Samozřejmě stejně jako Stellaris máme tunu datadisku, který neustále vychází, nebo datadisku je moc silný slovo, rozšíření, kde jsme začali Together for Victory 2016, pak Death or Dishonor, Waking the Target, Man the Guns, La Resistance, Battle for the Bosporus, No Step Back a By Blood Alone, který vyšel do konce 27. září 2022. A segment tohohle z toho videa natáčím ještě před tím datem, tak doufám, že to vyšlo v to stanovený datum, sakra práce. Každopádně jo, chcete být velký Führer, Il Duce, Churchill nebo kdokoliv jiný, Hearts of Iron 4 se všemi rozšířeními, navzdory původním kriticismu s nedostatkem kontaktu má všechno, co potřebujete a basically skvělý soundtrack a Sabaton. Yeah. Verdun. Něco mezi rokem 2015 a 2016, protože tahle staříčka sahá až někam do roku, já nevím, a dokonce se dříve dala hrát v browseru a já volím rok 2016 pro její pořádný pevný release. Je krásný sledovat, jak se tohleto pralo s absolutně šíleným stvárněním první světové války v případě Battlefield 1, kdy Verdun byl ten realistický pohled na to a že to vlastně může být i zábava. A jak se máme dnes? I Sonzo, Tannenberg, skvělá trojice, byť minimálně hraných her, protože prostě známí nejsou, na Steamu, který ukazují tu první světovou válku, jak by měla vypadat v herním podání. Manévrový boj, stejně tak zákopový boj a dokonce bez vozidel, který údajně prej všichni ve hrách potřebují mít, na čistě pěchotní hry se statickýma zbraněma taky stačej. Mrkněte na to, hra je takřka nepoznatelná od roku 2016, má nové UIčko, nové menu, nové animace, nové zbraně, nové AIčko, který dřív ani ve hře nebylo. Jo, M2H a Blackmail Games, kteří mimochodem v září 2022 přešli pod majoritní podíl Focus Home Entertainment, nebo prostě Focus Entertainment, takže budou mít ještě více peněz, prostě zbožňují historii a makají na tom. Držme jim tedy palce dál, protože tyhle nizozemský vývojáři to prostě umí. I když to hraje jenom 5 lidí. Já občas budu jeden z nich! Dragon's Dogma Dark Arisen PC verze 15. ledna 2016. Tahle hra se tak špatně popisuje. Já upřímně ani nevím, jak bych vám to popsal. Každopádně původní je z roku až 2012. Console only a PC hráči se v tom remasteru dočkali svojí verze právě v roce 2016 a je to...
akční RPGčko definitivně, s hodně elementy hack and slash a monster huntingu od Capcomu, hodně referující na Berserk a taktéž na Elder Scrolls a Devil May Cry. Je to v podstatě něco jako kdyby Hidetaka Miyazaki ve formě Dark Souls opětovně řekl, že hrozně má rád západní mytologie a fantasy, ale udělal to japanizovaný a já jsem strašně confused a bolí mě hlava. Takže to řeknu asi takhle. Kdyby Japonci dělali západní fantasy ze západní mytologii. Jo, tak bych to poznačil. Včetně over the top zbraní, animací a magie a monster a všeho s tím spojení. Hele, je to na jednu stranu neskutečně cool a na druhou stranu neskutečně chaotická hra, která vás prostě neustále bude mást tím, co se na obrazovce děje, protože to... Já neměl nejmenší tušení, co se děje, ale řeknu jednu věc. Tohle je hra. Dragon's Dogma Dark Arisen je definitivně hra, která se hraje na vašich herních zařízeních. Ano. Cossax 3, 20. září 2016. Další hříčka, která se řadí k úspěšným remástrům, protože kdybyste nevěděli, Cossax 3 je vlastně Cossax 1, ale lepší. Tohle je opět real-timeová strategie pro radost od developerů Stalkera od GSTčka, který nyní sídlí v Praze. Opět se vracíte do 17. až 18. století v Evropě, a nejenom v Evropě, protože Turci a jejich pozemní námořnictvo, a můžete si užít klasický real-timeový gameplay ve stylu postavím si tady město, postavím armádu v řádech několika tisíců, protože Cossax to samozřejmě vždycky umožňovali, a užijete si ty přednapoleonské křesadlovko lomeno kolečkovko lomeno pikanýrské války. A stále to vypadá dobře, stále to zábavné, příjemné na oko. A mod podpora stále na Steamu jede. Tenhle ten remaster se bohužel na Steamu nedočkal žádného nadšení a pozitivní hodnocení, což je neskutečná škoda, protože moc dobře z našich streamů víte, že Cossax 3 je prostě hra do nepohody. Samozřejmě AIčko je extrémně stresující, používá artilérii opravdu religiózně a tím pádem musíte odpovídat stejně. Klasická RTSková hra? Co víc si přát? Mafia 3. 7. říjen 2016. To zase bylo v alejích nablito. Mafia 3 v hlavní roli Alex Hernandez jako Lincoln Clay. Od poločeského studia Hangar 13. Samotná premisa veterána, který se vrací z Vietnamu, naprosto skvělá. Soundtrack naprosto skvělý. Auta? Great. Bohužel, se to nějak úplně nepovedlo. Toho filler contentu v té Mafii 3 bylo šíleně moc. Mělo to naprosto skvělé direktované příběhové mise, které byly zastíněny zbytečným grindem, který by se dal srovnat s MMOčkem. Což je škoda, protože v té hře bylo spousta easter eggů, skvělý herecký výkony, opravdu zábavná premisa. A shooting byl nejlepší ze všech Mafií. Headshoty z Mafie 3 jsou extrémně satisfactory. A přesto hře utíkaly detaily, nefungovala na PC pořádně. První týden, pokud si pamatujete, co vyšla, byla dokonce rozbitá a nehratelná na PC. A já samozřejmě schytal neskutečný hejt od ubrečených uplakánků čechistických, když jsem řekl, že to je jenom lehce nadprůměrná hra. Měl jsem totiž podle rozkazu Komiterny říct, že to je nejhorší věc na světě, jo, víte, jak fungují ty skutečné recenze. No a dneska Mafia 3, hej, součástí v definitivně nic vašich balíčků. Relativně opravená a je to OK, co nakonec to nebolelo. A čtvrtá hra je ve vývoji od stejných vývojářů, tak si držte trenky. Shadow Warrior 2, 13. říjen 2016. Tohle to byl ten největší možný skok, co vývojáři z Flying Wild Hog mohli oproti svýmu předchozímu Shadow Warriorovi udělat. Najednou jsme tam měli kooperativní multiplayer, náhodně generované terény, style setů, a diablovský looter-shooter mechaniky s upgradeama. Opravdu málo lidí to přijalo dobře. Ale nedávno jsem tu hru zapnul a byl jsem až překvapen, jak dobře vypadá. Shadow Warrior 2 dneska vypadá pořád dobře. Jenom škoda, že tím, jak si to zvolilo tu náhodnou generaci téměř všeho, to vypadá, že ta hra je neskutečný chaos a má neřízený příběh. Protože samotný kombat, looter shooterování a obtížnost jsou super a ty designy zbraní a jejich počet v těch vysokých desítkách je super věc. A ano, krom blbejch katan, který jsou všude, hra obsahuje i chainswordy.
Lou Wang musí pokračovat. Lou Wang je prostě ten nejlepší antihrdina, který je. A je dobře, že v roce 2022 jsme se dočkali byť krátkýho Shadow Warrior 3. Dvojka je totiž relativně dlouhá, to je možná i její problém, protože se to omrzí ta stejnost toho prostředí, i když je různě namíchané. No zkuste to sami, třeba si v tom najdete zalíbení. Byly i arénové DLCčka a malé rozšíření, které tu hru udělali trošičku lepší, kontrakty třeba. Shadow Warrior 2, my dudes. Civilizace 6 od Sida Meiera. Podle všeho na tom nedělal Sid Meier, ale Ed Beach, ale to je asi jedno. 21. října 2016. Tohle jsem taky strávil strašně moc hodin a stal jsem se Římanem, který měl letectvo MiG-29, neptejte se. Série Civilizace je, kterou jsem hrál první dva díly a pak jsem skočil až na šestku. I know. Dal mi facku úžasný soundtrack od Christophera Tina a už jsem byl vzatý. Távky mají svoje kouzlo a Civilizace 6 opět byla svými fanoušky docela pomlácena, protože oproti pětce její obsah byl silně nevyhovující. Ale na druhou stranu. Jako u Paradox her, neustále na ní vychází content. Nejnovější kousek je nějaký season pass, což mě děsí jménem New Frontier. Předtím jsme měli Rudou smrt, The Gathering Storm, Rise and Fall. A samozřejmě jednotlivý národní paky, jako třeba Austrálie, Polsko, nebo třeba Indonésie. Tohleto je mímovatelná národ versus národ hra, aneb Gandhi má atomovku, všichni se třeste. A nikdy to nepřestane být vtipný a zábavný. Navíc šestka si zvolila art styl, který je, ano, velmi kartunovitý, Pixar lomeno Dreamworks, ale vůbec mi to v tomhle případě nevadí. Dokonce mi to přijde extra sympatický, ale to jsem asi jenom já. Taktéž jsou momenty, kdyby se k té hře vrátil, kdybych nedělal práci, kterou dělám. Sakra, musí mít den jenom 24 hodin? Ještě jeden tak, prosím. Titanfall 2, 28. říjen 2016. Není žádným tajemství, že Titanfall 1 jsem absolutně nesnášel. Respawn Entertainment přišli v podstatě s překorolizovaným Call of Duty a přidali do toho takzvané humanoidní battlemechy, což na první pohled bylo cool a pak jsme zjistili, že dokonce vykrádali animace ze svých Call of Duty titulů. Na jedničku už si nikdo nespomene, byla to čistě multiplayerová hra, která byla chaos a smart pistole s aimbotem a tak dále. Ovšem pak přišel Titanfall 2 a spravil takřka všechno, na co jsme si stěžovali. A přidal velmi zábavnou singleplayerovou kampaň, kterou vám samozřejmě mohu doporučit. Co je ovšem ještě více magické je, že Titanfall 2 zažívá vzestup a pád a zase vzestup. Tu hru na Steamu nyní hraje víc lidí, podle nějakých komparací, které nemůžu ověřit, víc lidí než Halo Infinite. Viděl jsem špičku 50 000 aktivních hráčů, to je nemožný po tolika letech first person akce. Je vidět, že Titanfall 2 udělala trošku díru do světa a nevím přesně čím to je, protože ta hra je v základu relativně jednoduchá. A možná tady to řečení, že v jednoduchosti je síla, opravdu přechází v praxi. Hele, v multiplayeru budete extrémně frustrovaní, hrajou to naturbený děcka, který pijou víc monstrů než já, a to je co říct. A anti-cheat bych řekl, že tam úplně nefunguje, takže aimbotování a wallhackování, i když je součástí hry v rámci několika perků, tam je, ale hej, Titanfall 2, i kdyby jenom kvůli tomu singleplayeru, fakt stojí za to zahrání. A můžete přitom zanadávat Respawnu, že místo toho dělají tu sračku Apex Legends místo Titanfall 3. Call of Duty Infinite Warfare, 4. listopad 2016. Toho času nejvíce dislikovaný herní trailer v historii YouTube na Infinite Warfare. Dle oficiálních statistik nejvíce nesnášené Call of Duty. Nejenom kvůli tomu, že jste si museli koupit lepší edici, abyste dostali zremastrovaný Call of Duty Modern Warfare originál. Což je pěkná kravina mimochodem. Ale co mě na tom mrzí nejvíc, že všichni vidějí Call of Duty jenom očima multiplayeru a ztratili ten úžasný singleplayer, který Infinite Warfare mělo. Dovolte mi ho rychle popsat. Battlestar Galactica efektivně, s možností výběru loadoutu, výběru misí, možností lítání na stíhačkách, nejlepší nastavení obtížnosti ve formě prvního dohrání a New Game Plus, kdy máte doslova zraněný končetin, možnost ztráty helmy a udušení se ve vesmíru, dobrovolné mise, na které jste mohli chodit a la Black Ops 2, skvělý herecký obsazení a charaktery mimochodem, včetně Briana Bluma, ano, BJ Blazkowicz hraje hlavní roli, jako Reyes. Zero G combat, standardní combat, fighter combat, to už jsem říkal.
A bohužel pokračování, které bylo na stínění, se nedočkáme, protože samozřejmě kravaťáci řekli, že nevydělalo to tolik, jako mohlo, takže Infinite Warfare je jedno a pouze jedno. God damn it, ten singleplayer jsem ho streamoval, však víte, jak dobrý to bylo. Je strašná škoda, že DAF udupal Infinite Warfare a jeho silnou stránku. Deus Ex Mankind Divided, 23. srpen 2016 a zatím poslední Deus Ex titul na světě, ale nezoufejte, protože Embracer Group, známý též jako THQ Nordic, má práva rozšířit tuto sérii od Square Enix, který na to dlabali tu dlouhou dobu. 6 let žádná Deus Ex hra. Každopádně Mankind Divided, vítejte v Praze. Přímé pokračování po Human Revolution. Adam Jensen bojuje proti terorismu, který je v Praze. Jo, a ve hře můžete slyšet i Bohdana Tůmu, jakožto pražského metropolicistu. Hra se odehrává 23 let před událostmi prvního Deus Ex s JC Dentnem, takže ještě pořád máme spousta rezervního času, jak ty dvě hry propojit. Nebo takhle, dva timeliney. Adam Jensen a JC Denton. To je, zkuste to říct 30krát rychle za sebou. Každopádně, gameplayově ta hra byla vlastně ve všech směrech lepší, ale byla mnohem kompaktnější a chyběl jí ten globetrotting cestování po světě jako v prvním Deus Ex, protože jste striktně byli, bez spoilerů, na 99% času v Praze. A to není dobré, věřte mi. Nechcete být na dlouhou dobu v Praze, začnete být teplé. Nemluvím o tom, že hra měla integrované mikrotransakce na outfity, které jste sotva viděli. A co si budem, příběh byl taktéž nedodělaný, mělo to být delší. Prostě Deus Ex dostal takovou facku, že se z toho více jak 6 let zpamatovává, ale to neznamená, že tato hra by byla špatná, pokud vás bavil Human Revolution, tohle je takřka nutnost. Rok 2017. Divinity Original Sin 2. Po oslavném opěvování prvního Original Sinu tady máme opravdu definitivní díl této série RPGček od Larianu. Do dneška nejenom mnou opěvované jako jedno z nejlepších RPG všech dob. A vůbec bych se nebál říct, že ostatní lidé si ho srovnávají s Baldur's Gatem, který byť je značně odlišný, tak taktéž zanechává v říšku ty motýlí pocity a velmi spokojené herní zážitky. Original Sin 2. Samozřejmě se opět dá hrát solově, ale vy si to pravděpodobně pamatujete až se třemi dalšími lidmi v partě na rozdíl od dvojice v Original Sin 1. Můžete hrát původní charaktery, nebo také si vytvořit vlastní shitpostry. Podpora modování ve Steam Workshopu, která může zvýšit vaši partu ještě více, to dokáže buď rozbít, nebo udělat ještě zajímavé podle toho, jak to chcete. Momentálně v nabafované Enhanced edici si tuhle hříčku můžete zahrát s opravdu neskutečným počtem questů, herní doby, humoru, self-referencí a v podstatě všeho, co máte rádi na Larian hrách, je v tomhle tom jednom velkým balíčku v tom superovém světě Rivelon. A samozřejmě Brakus Lex je jednou z hlavních postav a nesmíte zapomenout správně vyslovovat jeho jméno. Zároveň je Original Sin 2 neskutečně velkým úspěchem pro Kickstarteru, kdy za méně jak 12 hodin vydělala $500,000. Finálně překonala 2 miliony. Bylo evidentně jasné, že hráči chtějí víc a dostali víc, než si přáli ve všem dobrém. Nioh pro PC celosvětově 7. listopadu 2017. Moje pouč Souls hrami mě eventuálně zavedla značně později do Nioh 1, dokonce snad 2 roky potom, co vyšla. Nicméně, užil jsem si to neskutečně v kompletní edici se všemi DLCčkami, kde můžete argumentovat, že některé jsou zbytečné, některé ne. Každopádně, o čem je Nioh? Zkombinujte Dark Souls a Diablovkové ARPG prvky a zasaďte to do Sengoku Japonska na konci 16. století v roli Williama Adamse a přidejte do toho fantasy. Ano, Nioh je jedna z excelentních Souls her, která kombinuje reálnou historii s totální mytologií. Zažijete bitvu o Sekigaharu. Zažijete obléhání Osaky. But with demons. A Souls-like pravidly jako ztrácení věcí po smrti, restartování a tak dále. Hra obsahuje tunu historických postav jako Tokugawa Ieyasu, Sanada Yukimura a mnoho dalších. Hodně zajímavý je, že hra původně začala jako dokončení nedopsaného scénáře pro film od Akiry Kurosawy. A co si budem, trošičku je to na tom příběhu znát, ten excentrismus,
ta atmosféra a skvělý vyprávění. Pokud se nemáte rádi anime jako já, nejsem anime člověk, to, že čtu Berserk ještě nic neznamená, tak vám zatraceně doporučuju tohle, protože ty historie tam víc než dost a máte to zkombinováno s fantasy, se skvělým kombatem a no, ten level design trošičku zaostává, ale zapomněte na to, protože obtížnost, soundtrack a zážitek. Mass Effect Andromeda, březen 21 až 23, 2017. Tohle to značilo konec éry pro svět Mass Effectu. Spin-off hlavní díl, odehrávající se mimo naší galaxii, ale v galaxii Andromeda, bez komandra Shepherda, o nějakých 100 let po událostech prvního Mass Effectu. Pravda, co se týče samotného boje, byl to nejlepší Mass Effect, rozhodně gameplayově. Ale použití Frostbite engineu a protékání wokeismu do herních vývojářských studií způsobilo, že nad hrou nedrželi ruku kvalifikovaní jedinci a hra byla neskutečně zabugovaná, měla chyba v animacích, byla tam transsexuální politická agitka, jo, všechno, co nenávidíme. Legendární scéna s unaveným obličejem už je teďka součástí Guinnessovy knihy rekordů špatných věcí ve videohrách a i když některý vaši posádkáři ve hře byli fakt dobrý, Jal příkladem, tak tato hra umřela v zapomnění. Já v ní měl téměř 80 hodin, udělal jsem na ní recenzi, řekl jsem, co je dobrý, co je špatný. Určitě vám můžu doporučit si zahrát, není to tak špatný, jako všichni říkají, ale připravte se na ty věci, co jsem vás před nima varoval. Na dalším Mass Effectu v hlavním vesmíru, čili v Mléčné dráze, se momentálně pracuje, takže uvidíme, co nám EA přinese potom, co jsme si po letech zjistili, jaký backlash a jaké finanční problémy způsobí, když hru neděláte pro fanoušky, ale pro woukisty, který si stejně vaše hry nekoupí. Mass Effect Andromeda. The Surge. Celosvětově 16. květen 2017. Jejde nánky, zapletla se nám tady další Souls hra. Tentokrát opět od německých tvůrců Deck 13 Interactive, kteří nám přinesli Lords of the Fallen. Ano, novým Lords of the Fallen nedělají. The Surge je unikátní a tlačím jí sem z toho důvodu, že ty pravidla bere úplně jinak. Jak vybavujete svůj charakter, který je ve skutečnosti postižený a nemůže chodit, tak nosí exoskeleton, ale úplně celkový, nejenom na nohy. A o tom je combat hry The Surge. Vy můžete sestavit bojový mainframe vašeho hrdiny na základě pozbíraných věcí z poražených nepřátel. Odseknout hlavu, ruku, torzovej půl, nožičku sem, nožičku tam a sestavíte si svůj mocný exoskelet. Bojujete proti jak zdegenerovaným lidem, tak mechanoidům a The Surge je snad jediná Souls hra, která se ve fiktivním science fiction dystopickým světě podle scénáře Simona McKenzieho oběhla. Oběhla, to je zajímavý slovo, už ho nebudu používat. Zkuste to, má to ještě jeden díl, The Surge 2 je ve všech směrech lepší než jednička, takže možná skočte rovnou po dvojce, ale tady začala jednička. Multiplayer mimochodem není v žádném případě implementovaný, takže je to čistě singleplayerová hra, abyste z toho nebyli zmatení. A mimochodem, boss fighty s obrovskými mechanoidy nikdy nepřestanou být zábava. The Surge! Jenom se bojím, až skuteční mrzáci opravdu začnou tyhle ty exoskelety stavět. Všichni umřeme! Rising Storm 2 Vietnam, celosvětově 30. květen 2017. Všichni máme rádi Red Orchestru a samozřejmě její pacifickou odrůdu Rising Storm. Byli jsme ohromně překvapeni, když borci z Tripwire oznámili, že dále budou cestovat do Vietnamu a taktéž tam odcestovali. V Rising Storm 2, krom pěchoty a všeho možného mletýho masa, můžete lítat i z vrtulníky nebo kopat kongské tunely. Snad nejatmosféričtější akce z Rising Storm a Red Orchestra série je právě tady Vietnam. Trvalo jim docela dlouho hru vyvinout, ale servery jsou aktivní dodnes. Hra má dokonce i ruční vizuální customizaci vašich vojáků na rozdíl od předchozích dílů. A dokonce si na ní můžete stáhnout podmodifikaci fanouškovskou, která je oficiálně podporovaná, Talvisota, zimní válka. A ano, je to Perkele Satana, ta válka. Benis. Jedná se samozřejmě o hardcore střílečku nebo něco, čemu já říkám polosimulátory, kde je všechno daleko těžší a je to v podstatě simulátor konstantního umírání, než se dostanete do výhodné pozici, kde to konstantní umírání aplikujete na nepřátelský tým. Můžete být velitel, můžete být pilot, zmatený kulometčík, otravný ostřelovač nebo ubohá zasraná pěchota. Ve všech případech smrt číhá všude a návojů není nikdy dost. A ty rejžožrouti jsou prostě v těch stromech! Total War Warhammer 2.
28. září 2017. Velmi krátce po Warhammer 1 jsme dostali dvojku. A změnilo se pro nás v podstatě minimum, jenom tak, že hra začínala ne v hlavní části starého světa, ale v Lustrii. Takže jsme viděli džungle a pralesy, lizardmeny, skavny a... omlouvám se, že to musím říct, elfy. To nejdůležitější však bylo hlavní součástí hry hned o měsíc později, a to Mortal Empires, z čehož vychází dnešní hraný Immortal Empires. Spojení předchozích her do jedné hry. Dvojka spojila jedničku a trojka spojuje dvojku a jedničku. V podstatě jediný důvod, proč si dneska pořídit Total Warhammer 2 je, buď jestli chcete zahrát tu hlavní Eye of the Vortex kampaň, nebo jestli si chcete rozšířit právě hratelné hrasy Total Warhammer 2 do své troječky. I know what I said. Samozřejmě hra měla milion DLCček, Tomb Kingy, Vampire Coast, The Hunter of the Beast, Rapace de Lyonnais, The Twisted Twilight, The Saints and the Fury a ostatní další věci. Pro nás už je to teďka vlastně glorifikovaný DLC balíček, a co si budeme, je to Sega, byl to glorifikovaný DLC balíček za cenu plné AAA hry. Ale tak už to prostě je, budu z vás ždímat peníze, dokud to jde. Ke trojce, dobrý balíček, co? Hlavně si to spravit mody, protože Creative Assembly a Sega jsou často neschopní. Tannenberg. Early Access 17. listopadu 2017. A trvalo mu to skoro dva roky, než se dostal do regulérního releaseu. Tannenberg je nejdynamičtější z třech momentálně dostupných World War I her od M2H a Blackmail. Minimum zákopů, minimum okopů a dynamický manévrový boj na východní frontě během ofenzívy Alexandra Brusilova, bitvy o Tannenberg a dalších historických jednotlivých sektorů. Máte tam i nějaký urban combat, dlouhé pláně a dlouhé lesy. Autentické uniformy a výbava jsou samozřejmě v počtu. Můžete bojovat za Cerian nebo za centrální síly. Technicky za to za naše. Protože uheráci jsou samozřejmě dostupní. Krásná věc je, že všechna vylepšení jako 64-hráčový herní mod, umělá inteligence, která není úplně trash, se přesunula i do zpětné hry, do Verdunu. A samozřejmě to samé se děje v případě Isonze do Tannenbergu a Verdunu. Celá platforma prvoválečných her M2H se neustále vyvíjí a já jsem rád, že jsem součástí jejich přítomnosti, protože lepší first person první světovou válku vám nikdo mimo tyto vývojáře prostě nenabídne. Tak na co ještě čekáte? Sjed za mnou! Spellforce 3. Celosvětově 7. prosinec 2017. Tohle by si neměl nechat nikdo ujít. Tak neznámá hra, tak neznámá série tady v našich končinách a přitom vzniká u sousedů v Německu v Grimlore Games. Jaká to škoda. Série Spellforce je, jako kdybyste zkombinovali Baldur's Gate, Divinity a k tomu Warcraft 3. Strategie hybridní s RPGčkem. A trojka to dělá ze všech nejlíp. Je to prequel předchozím jedničkám a dvojkám Spellforceům. Ale je nejlepší. A krásně nastartovává ten příchod toho, co se prostě stane. No, ta apokalypsa a všechno s tím. My jsme s Vampirákem odstreamovali celý kooperativní příběh hlavní hry Spellforce 3 v Reforced edici, která nás požehnala 6. prosince 2021 jako kompletní remaster a rework této nádherně vypadající a znějící strategie, a to je důležité zmínit. Boží soundtrack, boží lokace, hodně dobrý příběh a charaktery. Opět, Němci zase ukážou, že když chtějí, tak umí zatraceně dělat RPGčka, si vzpomeňte na Gothic, sakra. A rozhodně nejsme hotoví, byly oznámeny další Spellforce hry, teďka momentálně, dokonce variata na Heroes of Might and Magic. Jap, tohleto univerzum je super, a jestli s tím chcete začít, Spellforce 3 je ideální, protože se odehrává před všemi ostatními událostmi. Yes! Rok 2018. Red Dead Redemption 2. 26. říjen 2018. PC až o rok později, protože konzolisti smrdí. Ale děkuji, že jste to pro nás otestovali. Pokud byste z nějakého důvodu na kanálu Tartaruskas prošvihli moje video, proč je Red Dead Redemption 2 mistrovský kousek, masterpiece, tak tohle video teďka zapauzujte a běžte si ho přehrát. Je v playlistu všech redaxů.
protože abych do minuty a půl shrnul, proč je Red Dead Redemption 2 gigatitul a dokáže vám vytvořit deprese na několik měsíců z tak dobře napsaného příběhu a dobře znějících postav a zahraných postav, kvalitních kvérů, skvělé atmosféry, dlouhé herní doby, opravdu investice do dobře žití vašeho gengu. Perfektního soundtracku, neskutečný atmosféry, spousta věcí, co dělá v singleplayeru, vykašlete se na Red Dead Online, toho Rockstar zabil, protože jsou to barchanti. Já, nezbyde mi na to. Tohleto je, přátelé, povinná četba. Tohleto je pro každýho gamera povinná četba. Říkám povinná četba, protože neznám herní ekvivalent tohle výraz. Povinná pařba. Ano, povinná pařba. Já nemám co říct. I kdybyste nebyli fanouškem westernu, zahrajte si to. Protože pravděpodobně hnedka potom fanouškem westernu budete, i když je to na konci 19. století odehrávaný, což je ještě furt western. Tahle hra vás change. Začnete mít zajímavější slovník, lepší moralitu a budete mít za sebou jeden z nejlepších herních zážitků. Win, win. Red Dead Redemption 2. Forza Horizon 4, 2. říjen 2018. Je to stejná hra jako Forza Horizon 5, ale s méně buggy a v Anglii. Já už jsem, přátelé, zanevřel na tuhletu herní sérii, protože je to opět rehashing toho, co jsme měli. Multiplayer je tam zalagovaný a pořádně nefunguje, detekce nárazu je špatná. V podstatě je to jenom rejžování peněz, protože ta hra nemá konkurenci a podle toho, jak vypadá nový test drive, tak konkurenci mít nebude. Takže proč to vlastně na tenhle ten list dám? Spousta hrozně zábavných streamů jsme z Forza Horizon 4 měli, protože jsem z toho dokázal udělat pořádnou komedii. Měl jsem lidi, co z toho udělali komedii. Ale samotná hra vám v tom rozhodně pomáhat nebude. Totální absence pořádného vizuálního tuningu mimo nálepky taktéž nepomáhá a to tam je hodně streetových speciálů. To, že si můžu vybrat z třech nárazníků, který jsou jeden jako druhý, fakt nepomáhá. Závody jeden jak druhej, ajíčko neskutečně čítovací, který umí s Iron Dukem, což je kamion mimochodem, letět 450 km v hodině, aby vás předehnalo na vyšší obtížnosti, protože skriptíček, to je něco. Berte tenhle ten mark v tomhle videu pro Forza Horizon, mark historie, kdy závodní hry umírají ve své arkádové podobě, což Forza samozřejmě je arkáda, aby z nich byly eventové hry stejně jako FIFA, Madden a tak podobně. It is what it is. A to, že tam je 750 aut, vůbec nic neznamená, protože za 2 hodiny hraní vám jich 150 hra naháže. Není tam vůbec žádný smysl progresu. Fuj! Rust. 8. únor 2018 a spousta historie před a potom. Tahle staříčka nás taky na nějaký čas zaujmula svým survival konceptem. Ještě v době, kdy jsme survival hry docela trpěli. Rust je strašně zajímavý. Je to multiplayerová, čistě multiplayerová survival videohra, kde vás občas bude otravovat nějaký medvěd. A jedná se samozřejmě o stratoskopickou, buď rychlejší než tvůj soupeř v technologickém postupu hru. Protože ti, kdo jsou na úrovni, porazí ty, co nejsou. Je to Uga Buga, je tam postapokalypsa. Pravda, teďka už tam jsou i nepřátelský NPCčka, dobře ozbrojený, ve hře je radiace a takový. Je to prostě něco jako Battle Royale, ale s craftingem. V podstatě to, co původně byl ten podělaný Fortnite, asi jo, já nevím, I don't care. Důležitý je zmínit, že Rust je od Facepunch Studia, ano, od samotného Garyho, který vytvořil Garyho mod do Half-Lifeu, ano, Garry's mod, ten člověk, Gary Newman. Rust samozřejmě do dneška běží s dedikovanou komunitou, oficiálními i neoficiálními servery a i já jsem byl součástí propagace. Konkrétně Noob Vanilla serveru tady na Tartarus Cast. Takže rozhodně jsou spajky ve hraní ještě možné a pokud hledáte frustrující, ale zábavnou hříčku survivalovou, Rust je zdravá volba. A vypadá hezky a to tomu hodně pomáhá. Warhammer Vermintide 2. Bez přízviska End Times, to je nádhera. 8. března 2018. Líbil se vám první Vermintide? Dvojka dělá všechno lépe, jak jsem naznačil. A přidává chaos. A chaos, to je průser. Jestli si chcete zahrát, není nejmenší problém. Do roku 2023 do toho ještě pořád mají vycházet updaty a kdo ví, jak se hráči a Fat Shark rozhodnou pokračovat dále, protože tohle je Warhammer Fantasy a Darktide je Warhammer 40k. 5 hratelných hrdinů, neskutečné hordy nepřátelské havěti v podobě Skavenu a samotného chaosu, Beastmenu a další havěti,
To znamená, hej, už nemlátíme jenom Skaveny jako v jedničce, to je super. Spousta nových loot mechanik, nové level, no všechno je v této hře nové a lepší. I když hra si prošla i jednou neúplně dobrou periodou, kdy se rozbil daný loot systém. A obtížnost hry se s tím konsekutivně rozbila. Jediné, co je ještě třeba pro tohle ten titul dodat je, že je to nejúspěšnější titul Fatsharku, který prodal více jak 500 000 kopií 4 dny po PC vypuštění. Za měsíc už to bylo přes 1 000 000. Koncem roku 2019 2 000 000 kopií. Jo, takhle vypadá úspěšný titul, který hráči pořád chtějí hrát a stále hrajou, takže jestli máte buddiesky na kooperativu, protože solo to není nic moc, skočte na to. Vermintide 2 ještě tady s náma dlouho bude. Conan Exiles. 8. květen 2018 a Early Access předtím. Pravda, když v roce 2017 vyšel Early Access, tak jsem během prvních 2 týdnů do hry naházel 40 hodin. Pro Conan Exiles mám fakt v srdíčku special místo, protože jo, na tom se dobře relaxovalo, to jsem si užíval, nádherný soundtrack, nádherná atmosféra a hlavně měl jsem zase důvod mít na počítači něco od Roberta Howarda. Samozřejmě, nepřímo. Sakra, co nám ten vopičák mohl ještě všechno napsat, kdyby se nestřelil do hlavy. It is what it is. Každopádně, Conan Exiles. Výtečná i singleplayerově hratelná survival hříčka s obrovským craftingem, levelovacími možnostmi, zotročování NPCček, takže ano, můžete mít své vlastní otrocké impérium. Based. V úžasných lokacích a strašně dlouho podporovaná hra, to je mimochodem. Pořád se na ní dělá a borci z Funcomu, což je ten vývojář, který sídlí někde v Norsku a zároveň má subsidiář v Austrálii, nám momentálně pracuje na nové podobné hry z univerza Duny, takže hej, oni mají svoje IPčka hrozně rádi, když si je můžou vypůjčit od původních vlastníků copyrightu. Každopádně Conana vám rozhodně doporučím. Ze všech survival her, co jsem hrál, má nejvíc single player a co-op. Obsahu má úžasný bosse, nepřátelé, kombat je trošku janky, ale strávíte tam tunu času, protože je to prostě dobrá survival hra. Takhle si představuju dobrou survival hru. Odstavění přes leveling a všechno ostatní. Also bacha, obří pavouci. Warhammer 40,000 Inquisitor Martyr. 5. červen 2018. Všichni jsme po nejdelší časy toužili po Diablovce ze světa Warhammer 40k. A skutku dostali jsme ji od Neocore Games, ano, od tvůrců Van Helsinga. Oh yeah. Už za sebou něco měli, ale bohužel ze začátku se Inquisitor Martyr moc nepovedl. Byl zdlouhavý, místy nevyváženě obtížný a byť vypadal naprosto perfektně, co se vizuálního stvárnění 40k univerza týká, je vidět, že vývojáři jsou fandové. I postavy Inquisitora třeba Klosterheima byly zajímavý. Tak gameplayově hra silně pokulhávala. To se však dočkalo postupných předělávek a remástrů a originální hra nyní s datadiskem Prophecy je jedna z nejlepších science fiction diablovek, který můžete zahrát. To, že je hra diablovka, samozřejmě znamená, že to můžete hrát s partou kámošů a hra má skvělý guild systém, jakožto inkvizitorský kabály, hodně zdravou ekonomiku, funkční PvPčko, I know. Speciální karetní tarot systém a pokud chcete vidět víc, mám dokonce na kanále video. Zkuste znovu Warhammer 40k Inquisitor Martyr, kde všechno tohle popisuju i s gameplayovou ukázkou, protože tohleto je mnohem a mnohem lepší za ty 4 roky, než to původně vyšlo. Gratulace vývojářům, spousta věcí se vám povedlo. Death's Gambit, 14. srpen 2018 a dneska už si můžete zahrát ve vylepšené edici jménem Afterlife. Tohle to je, ano, trošičku souzra, ale nikoliv tak, jak si ji představujete základně. Tohle to je, přátelé, Metroidvania, to znamená 2D pixel artová, částečně platforma, ale hlavně combat hra s příběhem a soundtrackem a hlavně spousta zajímavých boss fighty. Myšlete Castlevania Symphony of the Night, lehčí verze, ale stejně vizuálně a obtížnostně impresivní. Jeden z mistrovských kousků indie scény, vývojář je prostě nějaký White Rabbit, Jean Canelon a jeho umělec Alex Kubodera. Tato akční hříčka
je velmi doporučitelná všem, kdo chtějí zahrát tak trošku alternativní styl těch Souls her, kdy smrt neznamená konec hry, ale ztráta nějakých statů, monetárních prostředků a navrácení se pro ně. A hlavně není až tak dlouhá. Já sám mám na hře 9,6 hodiny, což je jedno celé dohrání a nakousnutí New Game Plus. Samozřejmě bacha, Afterlife je o něco delší. Jenom říkám, takový, jaký to je. Hra neustále dostává updaty, takže můžete být připraveni na to, že bude velmi stabilní, funkční, má plnou sadu achievementů. Jo, je to v podstatě kompletní herní zážitek za indie cenu. A nezapomeňte si k tomu dokoupit Ashes of Vados, což je epilog s novým příběhem. A extra herními módy, měš? Fallout 76. 14. listopad 2018. Tato hra je zapsána, nevyhnutelně zapsána do seznamu největších videoherních selhání v historii tohoto průmyslu z evidentních důvodů. 16 times the detail, říkal Todd Howard na konference předtím, než hra vyšla. A co jsme dostali? Rozsypané servery, neskutečně špatný performance, absolutně nudný svět, nefunkční PvPčko, non-questy. Zábavu jsme si v té hře opět museli dělat sami a tak dlouho jsme u ní nevydrželi. Jasně, bylo fakt krásný proskoumávat Apalašský pohoří, proskoumávat západní Virginii, super, jo, byli jsme v Harper's Ferry, na těch 25 FPS, co hra běžela na nejmodernějších kompech a dneska běží furt shit, protože Creation Engine. MMOčko jako Fallout je skvělý nápad. Nápad jistě dobrý, výsledky nebyly dobré. Já vím, v roce 2022 a 2023 je to úplně jiná hra, ale pokaždý, když se nadechnu a řeknu si, že se do toho vrátím, se sám sebe odradím, protože vím, že v momentě, co vstoupím do hry, tak budu muset jít lovit Fusion Cores, abych mohl napájet svůj Power Armor, bojovat s nepřáteli, který schytají 2-3 zásobníky z mých zbraní, které jsou stejně na nejvyšší úrovni, že občas někde padne atomovka už po 700 a ta planeta tam ještě je. Nefíluju se, že by Fallout 76 bylo něco, co bych vyhrál dál. Ale vy rozhodně to zkuste, pořád na tom dělají testovací víkendy a jsou i free možnosti, jak si hru zahrát. Ať víte, o čem tady mluvím. Fallout 76. O Neptune. Insurgency Sandstorm, 12. prosinec 2018. Tohle je skvělá party hra, zejména v kooperativě, pro PvPčko je cringe. Pro vaše buddiesky, když máte rádi moderní válku, proti kebabům a nechcete chodit mezi ty divný lidi, co hrajou Call of Duty. New World Interactive nám přinesli tenhle ten polosimulátor, jak já říkám, v hardcore ražení, který pokračuje z populárního Insurgency, který začal jako praxprostý mod. Teď je to separátní hříčka, která teda škoda, původně měla mít i singleplayerovou kampaň, ale kvůli nějaké atmosféře z politického pohledu to vynechali a soustředili se čistě na multiplayerové hraní. Inu přinesli dobré věci, hodně zajímavé mapy, noční boje, atmosférické zvuky a to všechno s minimálním použitím modu, protože my tu hru v podstatě vůbec nemodujeme. Hra neustále dostává updaty a vypadá to, že s náma opět bude ještě neskutečně dlouho. Přibývají mapy, přibývají zbraně, dokonce i melé zbraně a nové kustomizace. A kustomizace v Insurgency Sandstorm, byť zatraceně dlouho trvá, než si něco odemknete, je opravdu hluboká. Nebo si můžete připlatit a mít spoustu těch věcí nahned. Ale to nemění nic na tom, že jakmile dostanete lebku, ležíte na zemi a srčí z vás životní tekutina. Realistická balistika je nádherná věc. Ancestors Legacy, 22. květen 2018. Tohleto je nejunikátnější take na RTS formulu Company of Heroes 2, kde máte pevnou, předpřipravenou základnu a dáváte dohromady kompozici jednotek proti nepříteli. Vítejte ve středověku, v temném středověku, kde můžete hrát za Vikingy, Arabáše, Svatou říši římskou, Angličany, anebo... co nám ještě zbylo? Jo, Poláci vlastně, ty, kde to vzniklo, alright. Hra inspirovaná historickými událostmi, kde si bere pár svobod, aby se to změnilo. Můžete hrát za Saladina, Boleslava Velkýho, Měško, kterému je těžko. Haralda Hadradu, ne počkat, proti tomu hrajete za Angličany, nevermind, je to skvělá real-time strategie. Splně motion captured soubojema, takže když si zazoomujete blízko, charaktery se opravdu šermujou a wrestlujou spolu pomocí zbraní.
Každá jedna kampaň je superová, ale musím vás varovat, hra obsahuje pár otravných stealth misí a pár otravných časovaných objektivů, ale jinak jako celek. Je to unikátní, výborně vypadající strategie na Unreal Engine 4, která běží skvěle, hraje se skvěle. Je docela demandující na vaši rychlou reakci, přece jenom pohybujete jenom pár jednotek na mapě, ale všeho všudy je to super. AIčko je samozřejmě bastard, ale to nic nezmění na tom, že tohle byste si měli zahrát. A pořiďte si soundtrack od Adama Skorupy, který dělal Zaklínače. Umí udělat i jiný, nejenom slovanský rytmy. Rok 2019. Sekiro, Shadows Die Twice. 22. březen 2019. My dudes, tohle to byla moje hra roku 2019 a málo lidí to překvapilo, protože je to soulsovka, ale úplně v jiném stylu, než jsme do té doby znali od Miyazakiho. Pryč byly vaše custom charaktery, ale vtělili jste se do človíčka, který mu se říká jednoruký vlk, Sekiro. Má pouze svou katanu Kusabimaru, kterou jsme udělali na kovárně dvakrát mimochodem. A jste Shinobi no Mono. Samuraj vycvičený ve špionáži a rozvědce. Sloužíte svému pánovi ve fantasy světě, fantasy variaci Japonska, v zemi klanu Ashina. Někde na konci 16. století. A tato hra, přátelé, je brutálně těžká, rytmická, šermovací hra, která se soustředí na perfektně načasované blokování nepřátelských útoků a dále manévrový boj a la Dark Souls. Ale na rozdíl od staminy, tady manažujete svůj postoj. A když ztratíte balanc, dostanete tak neskutečně přes držku i od regulérních nepřátel, že to pěkné není. Je tady velmi akrobatický traversál, používání speciálních prostetik místo vaší ztracené ruky. Úžasné, fantastické prostředí, no prostě Souls hra tak, jak má být, ale trošku jinak. Byla tak dobrá, že inspirovala v budoucnosti Jedi Fallen Order. A něco mi říká, že o tom si v tomhle tom roce ještě povíme. Sekiro, každý Souls hráč by si to měl zahrát. Ace Combat 7 Skies Unknown. 18. ledna 2019 pro Plebsony, 1. února pro nás PC Master Race. Toto byl první pravý Ace Combat, který byl oficiálně vypuštěný na PC, protože Assault Horizon, který já mám přece jenom rád, se nepočítá, protože je to takový Call of Duty. Ace Combat 7 nicméně je klasická Ace Combat hra se všemi pravidly, které z Ace Combat her znáte. Takže si užijete absolutně cringe příběh s cringe dialogy s cringe postavami, ale naprosto úžasný soundtrack, skvělý gameplay, výtečné lokace a samozřejmě opravdu těsné průlety v poslední misi. Jak jsem to ve své recenzi v roce 2019 napsal, je to jako Star Wars, ale se skutečnýma letadlama. Za misi si odnesete desítky sestřelů, odpalíte až stovky raket, schodíte stovky bomb, protože tohle je prostě král arkádových stříleček. Jenom škoda, že ten multiplayer je tam tak podřadný. V podstatě nemá cenu ho vůbec hrát. Není tam kooperativa a není tam v podstatě nic jiného než deathmatch a team deathmatch. Třeba ty zajímavé módy jako letadlovka proti letadlovce v Assault Horizonu se tady hold nekonají. Nic to nemění ovšem nic na tom, že Ace Combat 7 i s příběhovými rozšířeními je sakra dobrý Ace Combat a doufám, že Project Aces nás velmi brzy překvapí dalším titulem. Skies Unknown. The Division 2. 15. březen 2019. První hru s tímhle názvem jsem úplně nenáviděl. Bylo to všechno špatné spojené s Ubisoftem. Dvojka se snad pokusila napravit úplně všechno, v čem jednička selhala. A proto jsem v Division 2 strávil opravdu dlouho. Co to je? Je to ARPG looter shooter hra z třetí osoby odehrávající se v postapokalyptické Americe potom, co na bankovky se natisknul virus, který vyzabíjal značnou část populace. Jste speciální civilní agenti povolaní do, divize, strategické domovské divize a pomáháte s boji proti anarchistům, novým autoritářům a všemu možnému špatnému a i zrádcem z vlastních řad. PvPčko je naprosto o ničem, kompletně se mu vyhněte, spíš sežente Bartu, kamarádu a užijte si tu hru. Příběh není nic moc, soundtrack je v podstatě non-existentní, ale to sbírání zbraní a spousta licencovaných věcí, co ve hře jsou, prostě to ve vás probudí ten klasický Diablo syndrom a potřebuji ještě fal s DSA věcma a klasický dřevěný fal. Je, M60, super. A jede to takhle moc.
Division 2 má milion víc obsahu, než měla jednička a je daleko lépe hratelnější, lépe vypadá, lépe zní a není to takový cringe a vylepšili i animace a manipulaci se zbraněma, takže jo, The Division 2 je superiorní vůči Division 1, akorát nám ten obsah teďka v roce 2022 trošičku stagnuje, ale to je asi jedno, na tohle video se budete třeba dívat i v roce 2030, pokud mě někdo nezastřelí, o což se už spousta lidí pokusilo. Iron Maiden, pardon, Iron Fury, drž hubu Eddie. 15. srpna 2019. 3D Realms se k nám vrátili pomocí developerů z Voidpointu a General Arcade, aby nám přinesli Build Engine klasiku v novém kabátě. Iron Fury a v hlavní roli Bombshell, neboli Shelly Harrison, známá už z doba 90. let, kdy původně měla být vlastně parťák Duke Nukema, má svoji vlastní hru v tomhletom cyberpunkovém dystopickém špílu. Cyberpunková first person střílečka je něco, co jsme tady dlouho neměli a někteří z vás si možná vzpomínáte na starší Syndicate, ale ten nebyl nic moc. Iron Fury je ale asi 15-hodinová skvělá záležitost, která se velmi brzy dočká pokračování. A já vám to samozřejmě můžu naplno doporučit, ne domluvit. Domlouvat vám nic nebudu, ale podívejte se na můj redax tohle z toho titulu, ať víte, jak dobře se dělají minigany ve hře a jak dobře se dělá hlavní ženská protagonistka, která není otravná feministka, vy woukistický bastardi. Tahle stará je důkaz, že i pomalu po 30 letech je Build Engine stále silný contender na velmi kvalitní singleplayerové FPSky. Jenom si dejte bacha, že některý boss fighty jsou tam neskutečně otravný a pár momentů, no, bude stát váš život okamžitě. Jenomže to je možná tím, že já mám takovou tendenci tyhle hry hrát na nejtěžší obtížnosti. Ale hej, stálo to za to. Iron Fury, protože přejmenování kvůli debilům z Iron Maiden. Vaše poslední album bylo sračka! Hunt Showdown, 27. srpen 2019. Tenhle ten soundtrack zní spousta hráčům v hlavě ještě doteď a dostávají z toho PTSD. Hunt Showdown na CryEngine 5 je snad nejlepší kombinací PvP a PvP v jednom. Je to neskutečně neodpouštějící, brutálně frustrující klávesnice a myši drtící hra, protože některý lidi, co to hrajou, by měli si stoupnout tamhle ke zdi a počkat na záblesk. Vítejte v Louisianě, na konci 19. století. Jste lovci démonů. Zpátky do pekel zasíláte ty bestie, ale bohužel jsou tam ostatní lovci, kteří vám v tom chtějí překazit a jejich odměnu vypsat na sebe. No a to znamená, že je musíte bonknout do hlavy, no. Největší škodou je, že Hunt, původně titulem Horrors of the Gilded Age, měl být kooperativní multiplayerová hra zaměřená právě na kooperativní příběh. A doteďka to v Showdownu není. S partou jsme ji tady hráli strašně hodně, když byla v Early Access. A pořád jsme říkali, sakra, kdyby to mělo co-op kampaň bez těch PvP hráčů. Takovej zajímavý příběh, jeden z nejlepších zvukových systémů ve hře. Ale bohužel, vždycky tam budete stát proti nějakému retardovi, který tomu věnuje 16 hodin denně a prakticky nespí. Bohužel, ale jinak je to nádherná, úžasná hra. Jen kdyby vás to nestálo tolik klávesnic a myší. Greedfall, 10. září 2019. Studio Spiders jsou muži renesance. Možná tam jsou nějaký ženy, ale koho ty zajímají. Tyhle ty borci se rozhodli udělat RPGčko po stylu starých BioWare her, když studio BioWare bylo fakt dobrý. A odměnou nám byl právě Greedfall a jeho nedávno vypuštěný datadisk. Představte si renesanci ve fantasy světě, kdy kolonizujete nový svět a budete řešit politické intriky, kombat s různými bossy, nestvůrami a ostatními lidmi, anebo primitivy. Tunu dialogových možností, několik konců a v podstatě nádech toho koloniálního věku, kdy se kombinují střelné zbraně, cvajhandry a opravdu fancy rapíry. To je Greedfall. Spousta lidem jsem tady doporučoval všechny možný RPGčka do tohoto bodu ve videu, ale Greedfall je velmi speciální. Netrvá stovky hodin, i když samozřejmě můžete se tam poflakovat jak chcete. Je to hra s původem z Francie, což by vás mohlo odradit. Ale takovou estetiku vám v podstatě žádný jiný nenabízí. Proto byste na to měli mrknout. Hra už je po svým releaseu kompletně ošetřená, optimalizovaná, protože neběžela úplně optimálně. Je pro ní dostupný jeden datadisk. A obecně je to zatraceně dobrý balíček od malého studia. Greedfall.
Valfaris, 10. říjen 2019. Já jsem říkal, že Andrew Gilmore se vrátí po tom, co jsme si tady povídali o hříčce Slain. Valfaris je druhá hříčka, kterou nás požehnal. A opět vysoká obtížnost, každý screenshot jako metalové album, ale gameplay trošičku jiný. Teďka krom toho, že máte svoji zbraň na blízko, používáte ještě plazmovou pistoli. A boj, jak tady můžete modifikovat svůj styl? Moje pistole střílela malý duchy vlků proti nepříteli. To je pravda. To je kurva metal. Pak můžete mít takový masivní metalový kanon. Hra opět netrvá nijak extra dlouho, ale má tunu těžkých boss fightů, který vás mile rádi zdržej. Soundtrack snad popisovat nemusím. Kurt Victor Bryant ho dal dohromady opět. A pokud by vám tohleto nestačilo, pak je tady samozřejmě Valfaris Mechatherion, což je pokračovací titul tady Valfarise. Jo, Andrew Bryant, co to kecám, Andrew Gilmore je prostě sázka na jistotu pro příznivce heavy metalu z 80. a 90. let. Trošičku masochistického, protože přece jenom ta obtížnost je jaká je, ale dostanete přesně to, co očekáváte. Pain and Joy, Valfaris. Call of Duty Modern Warfare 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 2019. 25. říjen toho zmíněného roku. Smíšené pocity, co? Single player byl, jo, dobrý, užili jsme si ho, zejména ty nájezdové mise v podobě nočních raidů. Byly celkem dva, Clean House a ten druhý, který parodoval útok na Bin Ladina. Nový kapitán Price, hraný Barry Sloanem, byl naprosto skvělý. Bohužel zároveň série introdukovala tu nejotravnější možnou postavu v celé historii Call of Duty jménem Pharah, která bohužel pokračuje do dalšího Modern Warfareu. Promítla se tady i politizace příběhu a schválné kurvení modelů zbraní, aby copyrighty nebo nevím co, když jiný hry na to dlabou. Ahoj, Escape from Tarkov. A pak je tady multiplayer. Naprosto otřesná, spícovťácká kravina v čele s Warzonem, věc, co naprosto zničila a přeměnila multiplayer Call of Duty v podstatě na věky. Tady to začalo. Anime tracery, duhový skiny, věc, která ve vás indukuje neskutečné zvracení, když hra se původně prezentuje trailery seriózní military akce s arkádovým ovládáním. Call of Duty a krize identity začíná zde. The Outer Worlds, 25. říjen 2019. Tohle byla překvapivá, malá, zábavná RPG hříčka od Obsidian Entertainment. Kratoučké RPGčko, který vás bude ale po celou dobu bavit, protože je ručně dělané, je v něm spousta humoru, stylizace, ale bohužel taky i docela dost woukismu. Jeden bych řekl, že je možná až moc krátký, protože si na ty postavy, co tam vystupujete, nedokážete zvyknout tak, jako třeba na BioWare postavy typu Karth Onasi, Bastila Shan a tak. Každopádně podívejte se na Outer Worlds, který zobrazuje lidský vesmír kompletně pod kontrolou anarchokapitalistických společností. Ano, tohleto je parodie na Ankapistan, aneb kdyby všechno bylo součástí soukromníků, který si zákony tvořej ze dne na den tak, jak se jim zachce. Masivní korupce, soukromé armády, cestování vesmírem a musíte sakra zachránit svého doktora. Je to sranda, jsou tam zajímavé zbraně, zajímavé lokace a přívětivá obtížnost. I když teda, nevím, s pohledem zpětným, i když se mi to hrozně líbilo, i s Terror at Gorgon jsem ani nehrál, mi to přijde, že to je možná až trochu přitažený za vlasy. Ale je to inspirovaná Fireflyem, Falloutem, Futuramou, Deadwoodem a True Grit podle slova vývojářů, což je cool kombinace. The Outer Worlds. Star Wars Jedi Fallen Order, 15. listopad 2019. Tohle hra je čarovná v tom, že poprvé od akvizice Disney jsem se cítil jako ten malej fakan v půlce 90. let, když jsem poprvé objevil Star Wars. Pak to byla jízda jednou hrou za druhou, přes Jedi Knight, Battlefronty původní, Empire at War, Knights of the Old Republic, Republic Commando, těch her byly miliony. A pak nic. Od doby EA akvizice absolutní nic. Všechno špatně, i nový Battlefronty. Ale fakt přišel od Respawn Entertainment tady Star Wars Jedi Fallen Order, který byl v podstatě Sekiro, Souls hra,
ale ve Star Wars univerzu s novým charakterem, který ho hrál Cameron Monaghan. A jak se to hrálo dobře. Kdybyste ztratili naději ve všechny Star Wars hry, zahrajte si alespoň Fallen Order. Tady to dopadlo dobře. Jasně, hodně to používá recyklace prostředí, je tam hodně backtrackingu až Metroidvania, ale všechny ty lokace, co tam navštívíte, jsou 100% Star Wars. Zvuky jsou 100% Star Wars, hudba je Star Wars, i když copyright friendly verze, až na pár výjimek. Ne, vážně, Souls hráči si to určitě zahráli, Star Wars hráči byli asi zmatený, proč se to hraje, jak se to hraje. Pokud jste ale fanoušci jak Souls her, tak Star Wars, tak je tohle v podstatě povinná četba. Jedi Fallen Order. Project Warlock, ten nám vycházel mezi říjnem 2018 až červnem 2020, tak já to prostě střelím tady doprostřed. A je to magická věc, která vznikla pod taktovkou polského teenagera Jakuba Cisla. A jak se to Kubajzovi zatraceně povedlo. Díky jeho tátovi, který ho seznámil s boomer shooter jako je Blood, Doom, Duke Nukem, Shadow Warrior a tak podobně, měl tenhle ten klučina dětství sazené zpět do 90. let, i když se narodil v 21. století. A řekl si, že takový hry chce přinést svoji generaci a krásná to práce. Soundtrack od Jerryho Lehra a Luka Wilsona je naprosto úžasný. Levely jsou na první pohled simplistické a pak se z nich stanou labyrinty. Varieta nepřátel je neskutečně pestrá, stejně tak varieta zbraní a jejich upgradeů. A je ve hře i magie a různorodosti všech epizod jsou skvělé. Tohle to je, přátelé, opravdu love letter, dopis lásky, střílečkám z 90. let. A každý FPS hráč by tohle to měl jako povinnou četbu mít, protože je to naprosto úžasný počin jednoho klučiny, který nás obdaroval. Project Warlock. A nebojte, na dvojku si brousím zuby. Halo, The Master Chief Collection. 3. prosinec 2019. Tohle to, jak jste pochopili, není jednotlivá hra, ale kolekce všech mainstreamových Halo her. To jest obsahujíc Halo Combat Evolved, Halo 2, Anniversary Edition, Halo 3, Halo 3 ODST, Halo Reach a Halo 4. Pro PC hráče nutná studie, ne tak hraní, protože tohle to ukazuje, nad čím konzolisté kůmovali už od roku 2001, abyste zjistili, jak mizerné ve skutečnosti to hry jsou. Sorry, ale tady si servítky brát nebudu. Když my měli Unreal a Half-Life, několik let potom přišlo první Halo. Jeden level jako druhej, nudný kombat, dvojzbraňový systém. Jediný, co to fakt drželo, byl soundtrack a zasazení, který je daleko víc cool než samotné hry. Dávejte nám Halo filmy a proboha ne ten seriál, co vyšel, to bylo garbage. Naprosto vám říkám, že operace Trebuchet v Armě 3 má lepší gameplay a featurey než Halo hry. Sorry, ale je to tak, já jsem to chtěl mít rád, chtěl jsem, aby mě to bavilo, ale ten gameplay je prostě tak suchej, nezajímavý a ty prostředí jsou copy-pasty, zejména v prvních dvou hrách, že to je prostě špatný. A co si budem? Reach je taky dost špatnej. A tohle jsou hry, které dostávaly 9 z 10 a 10 z 10. Tady vidíte, proč FPSky na začátku 21. století spadly kvalitou tak dolů, protože je ovlivnilo Halo a jeho prodejnost a popularita, která byla exkluzivní pro konzole. Pfuj, špatná část FPS historie. Rok 2020. Warcraft 3 Reforged, 28. leden 2020. Poslední leden tohle z toho cyklu Giga Redaxu začínáme opravdu z ostra. Příklad snad nejhoršího remástru, co kdy vznikl. Nemluvím tady o líných remástrech a remakech Last of Us, nemluvím tady o Warcraftu 3 a kompletním pádu Blizzard Entertainment. Dneska víme, co se s nima stalo. Teď jsou ještě daleko více v pekle, ale Warcraft 3 Reforged. Vezměte všemi milovanou skvělou strategii a udělejte ji horší ve všech směrech. Změňte grafiku tak, jak to někteří nechtěli, udělejte horší cutscény, smažte původní Warcraft 3 z vašeho obchodu a jeho obsah nahraďte tímto remástrem. Jo, Blizzard si nadělal úplně šíleně. Když si to srovnáte s naprosto perfektně remástrovaným Starcraftem, tohle byl naprostý omyl. Přikázáno Activisionem, poslušně vykonáno Blizzardem. A to si vemte, že chtěli ještě původně předělat a přepsat příběh, aby seděl více s Vovkem. S Vovkem v době, kdy už to nikdo nechce hrát. Hra drží rekordní nejnižší hodnocení všech Blizzard her od vzniku společnosti.
Multiplayer v tom samozřejmě nefungoval a pořádně nešel ani zapauzovat skirmish, protože si mi hra myslela, že hrajete onlineově. Dobře, spoiler, do roku 2022 teď je nejnižší hodnocené Diablo Immortal, ale to je konzistentní s novým Blizzardem. Takže bacha na to. Warcraft Reforged. Jedna z nejhorších věcí, co herní průmysl potkala. Black Mesa. 6. březen 2020. A zase tady máme remaster, ale tentokrát naprosto perfektní od vývojářů z Crowbar Collective. Celý tenhle remaster původního jedničkového Half-Lifeu jsem vám odstreamoval. Tady máte perfektní příklad držení se původní myšlenky, původního uměleckého stylu, ale vylepšit to tam, kde to hráči nesnášeli, zejména Zen, který je stejně i v Black Mesa, v excelentním Black Mesa špatný. Ale ta snaha je vidět na každém kroku, nové animace, nový voice acting, ale stejné linie, stejné texty. Kompletně předělaná struktura levelu, ale stejně cítíte, že už jste tam někdy byli a takhle nějak jste to prošli. Přátelé, tohleto je indie projekt, který miluje Half-Life originální, tak moc, že od roku 2005 pracovali na tomhletom. Jo, 15 let vývoje jim trvalo tohle dát dohromady, decentralizovaná indie tvorba. Ale můžeme říct, že výsledek stal opravdu za to a můžeme se těšit na Blue Shift a Opposing Force v podobném vydání. A kdo ví, k čemu se rozhodnou pokračovat dále? Nová umělá inteligence už je na místě, efekty, destrukce, všechno máme. Ale vy se chcete podívat na Black Mesa The Video Game od Crowbar Collective. Neo 2. 13. březen 2020 celosvětově. Vyznal jsem tady, jak je úžasná Neo 1. O čem je sakra Neo 2? Částečný příklad, kde si konečně můžete vytvořit svůj charakter sami a nejste bounuti do těla Williama Adamse. Takže, co je tady vlastně novýho? No vlastně na první pohled je ta hra úplně, ale úplně brutálně stejná. Hlavní rozdíl je, že sebe můžete proměnit v démona, to jste v jedničce nemohli. A zabýváte se samozřejmě vzestupem Oda Nobunaga. Berte tuhle tu věc jako vyžehlení toho, co byl problém v prvním Nio. Máme tady daleko lepší level design, trošičku responsivnější kombat, prostě řekněme, že potahali všechny možné posuvníky, trošičku vylepšili uličko a boostli už tak velmi pěkný soundtrack z jedničky. A samozřejmě musím dodat, jelikož je to soulzovka, tak je samozřejmě velmi obtížná a je možný, že utrpíte ztráty klávesnici a myši, tak jak to hrajeme my, Gigachery, nebo pokud jste špinavý Ashigaru sedlák, tak možná to hrajete na vašem PC na ovladači. Mrzí mě, že jsem to nestihnul dohrát, opravdu. Neo 2. A můžete to hrát v koupu ve třech? Halo? In the first age, in the first battle. Doom Eternal. 20. březen 2020 celosvětově. S Ondrou jsme dělali recenzi, básním o tom pořád. Tadleta hra definovala first person střílečky na dalších mnoho let. Tolik her už se jí snažilo okopírovat. Nový Shadow Warrior 3, Necromunda Hired Gun. Milion dalších indie her nyní chtějí momentum, rychlost a weapon switching, jako má Doom Eternal. A je to jedině dobře. Přátelé, tohle to je vzhledem k době nejlepší first person akce, jakou můžete hrát. Vyžaduje naučení se něčeho, nejenom prach z prostého střílení. Ten rytmus, ten tanec, ten metal. To prostředí a samozřejmě ten příběh. V roce 2023 Doom slaví 30 let, co s tím asi uděláme? Samozřejmě, moje hra roku 2020, což nikoho nepřekvapilo, dohrál jsem ji 3x, z toho jednou na streamu, plus ty brutálně těžký, hlavně teda první Ancient Gods DLCčko. Všechno, co jsme chtěli, jsme dostali. Zbavili se špatného multiplayeru a dali tam jenom blbý multiplayer. Teda počkat, 2016 přece multiplayer neměla. A uzavřela se celá Doom Slayer saga. Ale to nemění nic na tom, že zkáza je věčná. Command and Conquer, Remastered Collection, sir! 5. června 2020. Vidíte, že v tomhle roce je to samý remake remaster? Jo. Ale opět tady pro vás přináším další excelentně povedený. Původní tým, co dělal staré Command & Conquery, dneska známý jako Petroglyph Games a kolegové z Lemon Sky Studios dali dohromady remasterovanou kolekci prvního Command & Conqueru a následujícího prvního Red Alertu. Frank Klepaky sezval svoji bandu metalových kolegů z Tiberian Sons a natočil celý soundtrack znovu a přidal další bonusy.
Všechno v téhle hře je dostupné a dokonce na PC jste si poprvé mohli zahrát konzolistické kampaně, které byly unikátní své době. To znamená Nintendo 64 a PlayStation porty. Hra má v základu přes 100 singleplayerových misí a plně funkční multiplayer a modovou podporu integrovanou přímo ve hře. GDI a NOT, kdy jste je poprvé uviděli na obrazovkách. A stejně tak novostalinistický Sovětský svaz a podivní spojenci. Samozřejmě s generálem Carvelem. In the name of Kane! Tohle je nutnost pro každého RTS hráče. Nádherný přepínání mezi starým a novým designem a propařené zimní večery hned po tom létě, co to vešlo. Remasterovaná kolekce Command and Conquer. Factorio. 14. srpen 2020. Ha, Michal Kovařík a Tomáš Kozelek. Tohle je banda, která nám přinesla Factorio. Ano, české studio Woob Software, to je jméno, ty byly, který vytvořilo Indiegogo kampaň v roce 2013, nám přinesli tuto budovatelskou, ne socialistickou vyhovada, strategii, kterou ovládáte direktně přes svoji postavu. Bylo proto stvořeno spoustu názvů. Je to v podstatě konstrukční managementová simulace, přesně tak, jak říká Vicky, kde se snažíte přežít na nehostinné planetě, kde je kurva hodně hmyzu a jak všichni správně víte, jediný dobrý brouk je mrtvej brouk. Nukleární zbraně, lasery, věže a kurva hodně konvejorových pásů je dostupno. Mimochodem, vývojáři jsou ještě k tomu navíc strašně based a osobně se vyjadřili proti cancel kultuře, takže za to mají ještě extra plusové bodíky. Letos přesáhli 3,1 milionu prodaných kopií, což je taktiž úžasné. PC Gamer Magazine dokonce řekl, že to je manufacturing masterpiece ta hra. A jestli hrozně rádi kraftíte a zároveň se snažíte nějak přežít a občas si rádi střelíte do zrůdy a máte rádi mašinky, Factorio pro vás má všechno, co potřebujete. A multiplayer samozřejmě, haha! Mortal Shell, 18. srpen 2020. Unikátní hříčka od Cold Symmetry, která je taktéž soulsovka, ale pro ty z vás, který opravdu nechtějí hrát dlouho. Za pár hodin to máte hotové a můžete si užít fakt dobrý udělaný motion capture. K tomu přidáme bonus, že skupina Rotten Christ udělala pro celou tuto hru soundtrack. Navíc spousta recenzentů, který alespoň trošku hry hrají, říkají, že by to měla být vaše první Souls hra, pokud se ještě necítíte na obtížnost Dark Souls, protože já ano, souhlasím. Mortal Shell, která je unikátní tím, že dostalo se vtělujete do těl padlých válečníků, je lehčí než vaše standardní Miyazakiho hra. Hra běží na Unreal Engine 4, tak se nebojte, že by vám to snad šlapalo špatně. Já sám se nenarazil na žádné performanční problémy. Jenom neočekávejte nějaký velký epos. Jasně, ve hře je spousta Dark Soulsáckého mysticismu a opravdu zrůdných bestií a zajímavých bossů. Těch tam teda pravda moc není. Ale třeba hra má i skrytý konec pro ty nejinkvizitivnější z vás. Mrkněte na to. Mortal Shell od Cold Symmetry. Iron Harvest, 1. září 2020. A ještě doteďka stále vyvíjená a rozšiřovaná hříčka, kterou jsem si zamiloval už od demo verze a beta verzí, kterých jsem byl součástí. Tohle to, přátelé, je dieselpunková hra odehrávající se ve světě Scythe polského autora Jakuba Rožalského. Co to znamená? Dieselpunk první světová, no všichni mají battlemechy, ale v dieselpunkovém stylu, takže to jsou takové kolísavé, černou hmotu prdící stroje, které mají bajonety, pušky, kanony a občas i nějaký plamenomet. Ve hře se vypráví alternativní verze skutečné historie a vystupují tam skutečné postavy občas a spousta referencí na reálné věci, co se udělali, taktéž jsou přítomné v hlavní kampani, kterou opravdu doporučuji. Hra se hraje jako Company of Heroes, jednička, dvojka, zase kombinováno, čili se soustředíte na unit preservation a mech preservation hlavně. Ale vypráví zároveň velmi zajímavý příběh odehraný teda v jednoduše motion capturovaných cutscénách, který připomínají starší hry, v tom je tom hodně zastaralý, ale pořád si to oblíbíte a máte možnost si hru nastavit na nativní jazyky, protože můžete hrát za Polsko, Rusko, Němce a dokonce v novějších verzích i Američany. Samozřejmě řekl jsem to špatně, že je to Polania, Rusvět, Saxonci, protože historie se změnila díky Nikolovi Teslovi, ale víc spoilovat nebudu. Iron Harvest je povinná četba pro fanoušky real-timeových strategií. A ten soundtrack, bráško. Mafie definitivní edice. 25. září 2020. Ha,
Další remake, kamarádn. 2002 rok byl pro nás štědrý a vyšla nám naše danvávrovská mafie, která je opěvovaná v našich luzích a hajích a je naprosto zakázáno jí kritizovat. A do jisté míry je i prý zakázáno říkat o těch postupných dílech, že v něčem byly dobrý. A já bych řekl, že Mafia Definitive Edition je právě jedna z nejdůstojnějších remasterů v rámci doby a v rámci toho, jaký engine používali, co z toho vzniklo. Hra má český dubbing a kterého herce dokázali vrátit, tak se vrátili. Marek Vašut je zpátky, Petr Rychlý je zpátky, samozřejmě někteří se remasteru nedožili, ale museli být nahrazeni. Nevadí však, tohleto je Mafia v novém kabátku. Pravda, spousta feature tam chybí, ale na dohrání toho příběhu znovu a vyzkoušet si to, jak to zremástrovali, jaký nový humor tam je, to stojí za to. Užijete si nádherný modely aut, výborný herecký výkony a autentické město. Lost Heaven nikdy nevypadalo takhle dobře. Bohužel je to pořád jenom prachsprostá cover střílečka, takže z toho gameplaye asi ustřelený nebudete, ale hej, Mafii jsme kvůli gameplay nehráli ani tu starou, tamto střílení bylo taky dost vohovně, nemyslíte? Ježdění ovšem, to je ono. Definitivní edice Mafie. Cyberpunk 2077, 10. prosinec 2020. Ach jo, CD Projekte, ach jo. Jak dlouho jsme na tuto igru čekali? No, sám Mike Pondsmith říkal, že jsme na tom začali pracovat v roce 2012. OK, naslibovali všechno, dostali jsme jenom malou část. Sestříhaný scénář, neskutečně zabugovaná hra. Nefunkční herní mechaniky, ořezané od postupně vycházejících trailerů. A byť jsme dostali jedno z nejzajímavějších měst v herní historii. Skvělý soundtrack. Nádherný umělecký díla, kterými jsou auta v Cyberpunku. A někteří by mohli říct, že ten příběh nebyl úplně špatný, i když měl být daleko lepší. CD Projekt se začal zpytovat a toto bylo jeho downfallem. Obrovský propad akcí, hromady nespokojených hráčů, nefunkční verze na starších konzolích a vyškrtnutí spousta DLCček, které byly plánovaný jenom do jednoho. Takhle to vypadá, přátelé, když celý váš život táhne marketingové oddělení a samotná praxe se rozpadá. Tohle ani Keanu Reeves nezachrání, se obávám. Všichni tři, co jsme to hráli na recenzi, já, Ondra a Fix, jsme říkali, že jsme si hru užili. Ale v momentě, co to zapnete znova, tak zjistíte, že tam vlastně ani žádný rozhodnutí nejsou, jenom měníte pořadí dialogů. A to je, přátelé, špatný. A vítejte na konci této skoro 3,5 hodinové poutě skrze toto desetiletí herní. Jak jste mohli pozorovat, podle kvality her představených s postupem času, mohli bychom to přirovnat k jednomu citátu jednoho moudrého, dnes již nežijícího japonského spisovatele. Každý zlatý věk má svůj soumrak. Viděli jsme zlatý věk her dost možná, ale taktéž s postupem času soumrak jejich kvality. A doba trvání tohoto videa se v tom odrážela. Vy si to užijete za tu 3,5 hodinku, pokud jste to dotáhli až sem. Mucho respektu vám. Vy jste ty praví, který tohle z toho opravdu zajímala, tahle obrovská jízda mým seznamem. Nevešly se tam všechny hry, které bych tam chtěl dát. Chtěl bych tam dát Battletech 2018 nebo MechWarrior 5, ale ty budou mít ještě dost produkce tady u mě na Tartarus Cast. Takže, co si o tohleto odnášeme? Tohle je koníček, který tady doufám všichni, co se koukali na toto video, zbožňujeme. Je to v podstatě druhá, třetí nejoblíbenější věc, co na světě dělám, spolu s, na prvním místě samozřejmě, s zbraněma a jejich střelbou a hudbou, kterou produkuju, ale vždycky, když ty dvě věci mě unaví, tak skončím u té klávesnice a myši a chce to nějaký špíl. Většinou z toho zlatého věku, protože všechno ostatní je podle mě velmi špatné. Ale vy zde sledujete, že Tartarus Cast splnil svůj slib a udělal hry z let 20/2011, když to řeknete zpětně. No a znamená to, že se samozřejmě zavazuji i k další věci, pokud se někomu nepodaří ty další neskutečně selhalé asasinace na moji osobu. A v roce 2031, Ježíši Kriste, se podíváme na dekádu, která nám právě teď v době dělání tohoto videa. A musím samozřejmě brát potaz, že na tohle se někdo opravdu v budoucnosti povívá. Mimochodem, doufám, že vás ještě nenechali vyhladovět a ještě žijete a přežili jste občanskou válku.
Tak doufám, že si vzpomenete na ten náš herní průmysl, který tak moc zbožňujeme. Takže jo, přátelé. Není moc, co bych toho ještě chtěl říct a nechci brát víc vašeho času, protože jste právě strávili, pravděpodobně po kouskách, opravdu hodně doby v něčem, co by velikostně sedělo na záznam delšího streamu. Takže jenom. Veškeré díky samozřejmě patří všem editorům, kteří pomáhali na ostatní Tartarus Cast produkci jakožto, protože já solově dělal tenhle ten projekt. Žádný editor, žádný střihač, žádný kompozitor a žádný pisatel, všecko tohleto byla čistě moje práce, lovená z mojí paměti a z mých poznámeček za tu dobu, co jsem Tartarus Cast vedl už od Bohemia Gaminga z roku 2011. Tohleto je v podstatě taková kolaborační jízda mezi života mýho veřejného vystupování na internetu a herního průmyslu v těchto letech v této dekádě. Samozřejmě, nebylo by to možné se zavírat tady a do 5 rána několik dlouhých dní v kuse editovat a hledat a stříhat a ještě přes mnoha měsíců písat a dohledávat celou tuto monstrózní produkci, kdyby neexistovali lidi, co nepodporují Tartarus Cast na hlavních věcech, jako je Patreon.com/Tartarus Cast, Twitch.tv/Tartarus Cast, Piki.cz, česká verze Patreonu, /Tartarus Cast, kde všechno tohle bylo financována a občas ta hodinová marže zní, jako bych dělal třeba skladníka v obchodě, jo, tak to na hodinovou maržu vychází. Nezapomeňte, že dělání producenta na YouTube na Twitchi je hodně nevděčný vůči vašemu času, ale to si zase zbytečně stěžuju, takže nezapomeňte navštívit tyhle ty stránky, kde můžete tuhle tvorbu pomoct financovat jakoukoliv částkou, ale jakmile překročíte ten magický 5 dolar nebo 200 korun, okamžitě máte nárok na dobrutky, které jsou s tím spokojené. Pardon, 5x20 je 100 koruna. Jo, já beru ještě pořád starý dolar 20 jedný. To znamená, že sám sebe podrážím v těch cenách, když to dáte na piky. A nezapomeňte, si třeba koupit moje nože. Odkazy na to jsou samozřejmě na Scandinav.eu/Nordblades. Jsou v průvodních komentářích, ne v popisku videa, v průvodním komentáři, to je ten připnutý komentář ve videu. Tak jo, a to je opravdu už všechno. Nyní uvidíte zeď slávy těch, kteří pravidelně podporují Tartarus Cast na Piky a Patreonu, ostatní na YouTube membership. Nezapomeňte, všichni ti, včetně tohoto videa, celou hlavní tvorbu dostávají s velkým časovým předstihem, aby měli ještě něco navíc k tomu, že peněžně podporují Tartarus Cast. V momentě, co to vydám a YouTube to clearne, to mají ve svých odeslaných jak YouTube members, tak Piky people, tak Patreoni. Tak, a je čas to uzavřít a těšit se na další špíly. Oznámeno bylo spousta věcí. Teď, na konci roku 2022, kdy dávám dohromady tohleto video, v posledních měsících, dalo by se říct, dělám na tom od srpna. No a teď už je říjen, takže já. Nemá to, mohli jste vidět, na začátku videa vypadám jinak, na konci videa vypadám taky jinak. A trošičku se ochladilo. Možná díky naší vládě. Ne, já jsem na vesnici, já si umím zatopit. Uvidíme se u další produkce. Šalom, zeď slávy, nechť ať se zazněním intermissionu z Duma jedničky opět zazní a uvidíme se u dalších, daleko menších projektů, ale redaxi, ty mě zatraceně baví dělat, i když ten čas to žere úplně neskutečně. Šalom.